je profesor Štětina a zároveň jsem teda ředitelem Ústavu automobilního a dopravního inženýrství, takže z tohoto pohledu dá se říct a garantem i toho studijního programu automobilní a dopravní inženýrství, takže jakokoliv takové ty globálnější problémy je možno na mě směřovat, dotazy tady máte, najdete mě v A1 v našem sedmém patře v rohu přes paní inženýrku Stodolovou, přes sekretariát, která odfiltruje první dotaz, jestli je to užitečná návštěva nebo neužitečná a pak se se mnou domluvíte. Jo, jinak samozřejmě znáte, že vlastně v zásadě je možno samozřejmě se informace dozvědět a komunikovat případně i přes zprávy na té stránce termomechanika, anebo tady máte klapku telefonní 3269, ale ten mail je jako větší jistota. Jo? Takže jinak samozřejmě kontakty najdete jako u všech na stránce. Já bych úvodem trošku i z hlediska toho nějakého přiblížení nebo toho, co protože jste vlastně teď v magisterském studiu a na ústavu a možná někteří to porovnáváte s tím, jak to dřív probíhalo v bakalářském studiu a jo, jestli jsou komplikace, nekomplikace, jak to probíhá. Každopádně i samozřejmě díky tomu roka půl přestávce, tak se staly určité, určité změny i třeba z hlediska toho, jak se dneska v informačním systému studenti zapisují a tak dále, takže letos zase se to trošku nějak zkomplikovalo, tím, že třeba ještě ráno jsem měl tady v tomto předmětu méně předmětů studentů, jo asi opět méně než teď, takže proto pokud někteří mají nějaké problémy s rozvrhy a tak dále, tak je to právě způsobeno tím měníčím se počtem studentů, protože samozřejmě pokud potřebujeme nadělit skupiny do laboratoří, řekněme, po 17 lidech, tak prostě tak potom jako každý člověk navíc způsobuje problémy a že se musí třeba vytvořit nová skupina a pak teda mít jednu skupinu pro 17 a druhou pro tři je blbý, tak se to snaží přerozdělit. Takže za to se omlouvám, snad konečně se to někdy podaří udělat včas a v pořádku, ale zásada je to, aby se to neměnilo. Takže snad si to ten první Týden sedne a pro vás je stěžení, a to je i z pohledu tohoto předmětu, že vlastně v tomto předmětu ze začátku semestru jsou laboratorní cvičení s inženýrem Beranem, kdy opravdu snad chtěli jsme to dát co nejdřív, abyste opravdu, kdyby se náhodou zase něco zavíralo, tak abyste ten motor aspoň jednou viděli, jo, protože ti, co končili, teď byli u státnic, tak vlastně nikdy motor neviděli, jo, protože dva roky vlastně to e, bylo bez laboratoří. Takže s, takto, ale z toho plyne, že samozřejmě laboratoře C3 musíte tam trefit musí, jo, a je tam, řekněme, tě, je těch skupin trošku víc. Takže potom od, řekněme, někdy, to se ještě rozhodneme, v rozvrhu, už to sice nastavené je, ale upřesníme ještě radši, budou nějaká počítačová cvičení, takže tam se zase to sloučí na počítačovou učebnu a zase pak na konci zase budou laboratoře. Takže Snažili jsme se obecně ten, tu výuku trošku víc modifikovat různě, takže se kombinují, nebo v letním semestru budete mít experimentální metody, kde třeba přednáší pět lidí a cvičí dalších pět lidí, aby prostě to dělali lidi, přesně to, čemu se zabývají, tak to vám vykládali. Takže možná to bude trošku nezvyklejší proti tomu eh, standardnímu bakalářskému studiu, kde je všechno tak nějak nalajnováno a samozřejmě. Z pohledu zkoušení a tak dále, člověk zjistil, že ty testy se tak opravují nějak sami, takže možná, že se toho budu i samozřejmě nějak držet i při zkoušení tohoto předmětu. Samozřejmě předpokládám, že jinak ta větší půlka předmětu bude zkoušena jako samozřejmě i ústně, ale nějaký ten úvodní test v Moodle nebo v Ellingu zůstane. Jo? aby... Tak, takže to zase všechno k tomuto předmětu najdete na tom našem webu Termomechanika online, teorie spalovacích motorů. Samozřejmě přihlášení je potřeba účtem Google. Já ty přednášky nebo ty prezentace teď trošku inovuju na formát 16.9, aby to bylo přes celý, přes celý plátno a nebyly tam ty pruhy, takže aby na to i na tom YouTube vypadalo relativně slušně, takže nemá cenu si to nějak předstihu stahovat nebo něco. Vždycky dělám to nějak postupně, aby letos, říkám, snaha je mít ty videozáznamy všechny nějaký letos trošku kvalitnější než těch předchozích letech i ty prezentace právě v tom formátu 16.9, aby to bylo nějak takzvaně reprezentativní prostě nějak se mi tak splnil ten moje přání, kdy jo, prostě, že opravdu vše, jo, že ty studenti ty přednášky všechny budou mít a teď už nebude žádný problém se pořádně naučit ke zkoušce, že jo, prostě nebude žádný k tomu. Tak, samozřejmě v e learningu je vždycky taky vše a zejména z hlediska cvičení tam hledejte víc informací v tom e-learningu. Z pohledu Nějakých těch PDF, jo? když někdy chcete si jako přednášku prolistovat nebo učit se ve vlaku, kde není třeba internetové připojení, tak je dobré si ty PDF-ka skopírovat tady z toho Google disku a máte všechny přednášky u sebe a jo, jste nezávislí na internetu, nebo jsou tam i knížky, jo, prostě které jsou jako doporučená literatura k tomuto předmětu. Tak, Tým si je možno používat, že jo? já je mám zapnutý taky, takže jako je to ekvivalent samozřejmě telefonování nebo e-mailování. Prostě pokud tam napíšete do chatu, tak určitě vám odpovím stejně tak jako do e-mailu. S tím telefonováním jako samozřejmě v rozumném rozsahu. Jo, myšleno to tak v rozumném rozsahu, že když samozřejmě vás tady je, nebo mohlo by být, tak bych byl přesnější, přes 70, ale v úvodu strojního inženýrství, který učím, taky mám 820 studentů a 360 v termomechanice, tak když to sečtu, tak kdyby každý student mi zavolal, tak bych nedělal nic jiného, že jo? takže tak ty e-maily přece jenom zvládám. Tak, takže z pohledu toho, Facebook jsem říkal, Google News jsem říkal a YouTubeový kanál, kde ty videa z těchto přednášek jsou a budou. Jo. Většinou očekávejte, že když to dneska je přednáška, tak snad do konce týdne by mohla být na YouTube. Jo. Prostě přece jenom je to potřeba zkontrolovat a se stříhnout, jo, než se to tam nahraje, takže myslím si, že to asi tak úplně netlačí, takže do toho týdne by tam mělo být. Určitě se to nebude delší prodleva, protože pak už by se k tomu nedostal. Jo? Takže určitě YouTube, ale říkám, většina videí tam je z Loňska a hm, samozřejmě nějaký zásadní. Kromě té kvality, jo? To, v těch týmech to nebylo nic moc, ta kvalita toho videa. Tak, jinak, abyste vlastně se věděli, s čím e se se mnou třeba setkáte v experimentálních metodách, takže já jsem se celý život zabýval zkušebnami automobilů, válcovek, motorové brzdí nebo dynamometry, jak se říká, takže toto je třeba válcovka tady na Zemědělské univerzitě, na které jsme třeba tady, jsou fotky VRCčka, Octavia, ale samozřejmě dělali se tam a zkoušeli se tam diferenciály i pro R5 a do S2000 a všechno jako takto. Akorát vždycky u těch nových aut je problém, že moc se nedá fotit, takže těch fotek tady nemám aktuálních, protože všechno je to vždycky utajované a člověk jako nechce dopadnout takže by něco zveřejnil, co nemá. No, teď, když je to všechno na YouTube a tak dále. Samozřejmě nezapomínejte, ta traktorová zkušebna je tam velice zajímavá. Určitě se tam vypravíte s profesorem Bauerem v předmětu traktory v druhém ročníku. Jo? Prostě my předmět traktory stále držíme kvůli samozřejmě Zetoru, ale i kvůli tomu, že je to taková věc, která jako se dá přenositelná a profesor Bauer nám to tam učí vlastně ze země dělky, takže toto uvidíte naživo, něco tam i naměříte třeba vás vezme i na pole za odměnu. Jako. Tak, jo, zkušebný samozřejmě ve Škodovce taky některé řídí můj software, takže tady je zkušebná převodovek motorů, to si když tak spíš řekneme v těch experimentálních metodách v letě, nebo i ve jako vysoké míto, kde jsme něco řešili. Takže já tady to jsem tady nechal, nebo tady potom se budeme bavit o motorových brzdách, takže toto je motorovka, ve Excalibru Štěnberg, jo, prostě. Tak, ale to v zásadě takovéhle motorové brzdy uvidíte i u nás v laboratořích. Tak, no, a teď teda se zeptám, když vás tady mám naživo, jestli teda máte někdo nějaký dotaz hned, než se pustíme do, do výkladu. Takže, níko, jestli se něco někdo chce zeptat, no, tak já bych ještě, když, než si vzpomenete, nebo než to, tak bych řekl jedna věc. Někteří si můžou říct, tak ráno, měli jsme přednášku o spalovacích motorech ráno s, s inženýrem Svídou, teď máme zase spalovací motory a oni za chvíli už se nebudou vyrábět a je, jako všechno bude, všechno bude zelené a elektrické. Tak samozřejmě je to potřeba tak brát. Na druhé straně, prostě tenhle předmět, kdyby se jmenoval aplikovaná termomechanika nebo transformační technologie, tak by jeho obsah zůstal, že jo? protože i ten elektromobil má dokonce víc chladičů než spalovací auto jo, a jsou tam větší problémy s tím teplem než se spalovacím autem, protože, jo, a tak dále. Takže i na toto tady v tomto předmětu dojde, takže i pro fanoušky elektromobility tady bude dostatek informací, jo? A proto vás teda teď tady některé možná to vyděsí, První dvě vlastně prezentace budou dost podobné toho, co jste vyslechli v termomechanice. Jo? Takže pro ty, co nedávali v termomechanice pozor, tak to bude užitečné a pro ty, co dávali pozor, tak to vlastně bude dobré, takové příjemné zopakování, že vám zdůrazním, to je podstatné a nepodstatné. A taky se vás na to budu znovu ptát u zkoušky, že někdo si Jo, někdy občas studenti říkají, proč zkouším to teď, co jsem zkoušel v termomechanice ve třetím ročníku. No to je přece pro vás výhoda, všechno umíte, nemusíte se to učit. Že jo? Prostě s vyslechli jste před půl rokem, jste to uměli perfektně, tak proč bych se vás na to nemohl znovu zeptat? A stejně tak se na to, vás, na to zeptáme u státnic, že jo? prostě za Rok, za dva roky, jo. to znamená, je, je to dobré si to zopakovat, ale zase vždycky je to, tady uvidíte, že tam vždycky je zdůrazněno, něco je tam vynecháno, něco je tam přidáno, je, aby vás to udrželo v pozornosti. A eh, podstatné je, co bych zdůraznil, vy jste teď v prvním ročníku a už teď máte možnost si zvolit takzvané předběžné téma diplomové práce. Témata byste měli vidět. Případně jsou na webu, je ta celá prezentace. Kdybyste si to jo, chtěli jako nějak projít, a i s obrázkama, tak vlastně ty témata tam jsou. A výhoda je, pokud si takové téma dneska už těch témat vyberete, že jo, na něj budete mít na rozdíl od bakalářských, když jste to dělali poslední měsíc, tak tady na to budete mít dva roky. Jo, prostě. Takže z tohoto pohledu. Samozřejmě se může stát, že třeba teď vyjednáváte s nějakou firmou, že byste něco chtěli dát, tak už i teď je prostor si hledat svého vedoucího diplomové práce a právě ta prezentace s těmi diplomovými pracemi by vám měla složit jako nápověda k tomu, s kterým asi učitelem z ústavu je dobré se spojit kolem své diplomky. Že jo? Prostě najdete, když tam uvidíte prostě někoho, kdo dělá, kde má vypsaný témata na aerodynamiku vozidel, tak to bude asi člověk, který by mě mohl věc diplomku na třeba aerodynamiku auta, že jo, prostě. nebo ten, co tam má něco o jízdních vlastnostech automobilů, o dynamice, tak asi bude správný člověk na vedení, jo, nebo který tam má víc témat o motorkách, tak to je fandan o motorek a mohla by být diplomka prostě na motorku. Že jo, prostě. Takže takhle je to zároveň tady taková to nápověda. Opravdu, přestože úplně nejste rozhodnutí, tak přece jenom tomu věnujte pozornost, protože ty diplomky, kterým se věnujete víc, Teď jde o to hlavně v tom prváku, teď si pohledat ty informace, případně si podle toho přizpůsobit, kam půjdete na nějakou brigádu a podobně, tak pak ty práce jsou velice slušné. Že jo, prostě. A opravdu se dají najít práce, jako, které vychází z koníčku. Teď si vzpomínám, jeden student teď z podzimního termínu obhajoval diplomku prostě na vlastně Rám jízdního kola, jo, prostě fanoušek do, do cyklistiky, takže vlastně diplomka kompletně, návrh vlastně rámu i včetně výroby prostě, a návrhu, jak některé ty díly dělat na 3D tiskárně a z kovu a tak dále. Takže prostě dají se dělat opravdu témata, které tak třeba s tím spalovacím motorem nesouvisí. Takže to bylo k diplomkám a tady k té slajdě, tady mě to trošku přeteklo. Takže samozřejmě, připomenutí, co je spalovací motor. Je to, je to stroj, který vlastně transformuje palivo s vysokou koncentrací energie. Je dobré si připomenout jednu podstatnou záležitost, že v kilogramu benzínu mám 42 megajoulů tepla, jo? přibližně nebo i nafty. Jo? No, co by jsme za to dali u jiných paliv? Jo, prostě je to vlastně z hlediska kilogramů nejvyšší koncentrace energie. Samozřejmě řeknete, že vodík taky, ale problém je u toho vodíku mít to kilo, že jo, prostě tam většinou už jsme objem, jako mám to víc v té plyné fázi, takže opravdu ty kilogramy do té nádrže u toho vodíku nedostanu v tak velkém. Takže opravdu to palivo, takže mám chemickou energii v tom palivu a tu přeměňuji v tom tepelném stroji. Problém je, že to spalování neprobíhá ideálně. Že jo? Prostě pokud by probíhalo ideálně, to je potřeba si říct kdyby správně, kdyby jsme odvedli jako inženýři správnou práci, tak by spalováním benzínu vznikal čistě CO2, H2O, no, co je to dohromady. To je sodovka, že jo? takže neškodné. Že jo? Prostě, jo? To znamená, vlastně ani jedno z toho není jedovaté. Jo? Dohromady to pijete jako e, sorovku, sodovku. Že jo? Prostě. No a k tomu dusík, že jo? Prostě, který je tady kolem nás a ten tím motorem projde tam a ven. Že jo? Takže toto by bylo ideálně. Bohužel samozřejmě dneska toto se považuje za problém jako skleníkový plyn, takže přesto, že to není jedovaté, tak vlastně je snaha to snižovat, ale snižovat toto můžete jedině, když zvyšujete účinnost toho spalování. To znamená, je to produkt dokonalého spalování, takže lepší to být nebůže. To znamená, v okamžiku, když spalujete uhlovodíkové palivo, to znamená, jo, tak vždycky, tam ten CO2 bude. To znamená, pokud spalujete třeba zemní plyn nebo propan butan, tak prostě to furt neřeší. Jedině, kdy odstraníte CO2, je spalováním čistého vodíku. Jo? Ale dobré si uvědomit, že 95% vodíku je vyrobeno z metanu a tím pádem přitom taky vzniká ten CO2, takže vodíkové technologie vlastně taktéž nejsou řešením. Jo? No a problém je samozřejmě, že u toho spalování jsme nedokázali nikdy odvést tu zpráci úplně dobře, takže nám vzniká CO, vznikají nám H uhlovodíky, vznikají nám NOX a SAZE částice. Že jo? Prostě. Takže toto všechno je Jo? Takže a zároveň tím pádem se u toho vzniká méně toho odvedeného nebo dodaného tepla, přesně i v tomto případě, takže i menší účinnost a tím pádem i více toho CO2. Tak, takže to je ta modrá bednička tady dole, pak máme tu tepelnou energii, a protože všichni máte zkoušku z termomechaniky, tak víte, že část tepla se musí odvést, aby jsme neporušili druhý zákon termodynamiky. Jo? To znamená, uvědomme si, že tam vždycky je to kvc, že kvc. Jo, prostě, jo? Tak, to ne, to s tím by sice samozřejmě někteří si říkali, jako proč nemůžeme porušit druhý zákon termodynamiky? Nemůžeme prostě. Takže, jo, prostě, a i když stoupíte do strany zelených, druhý zákon termodynamiky porušit nemůžete, jo? Takže to je potřeba si uvědomit, že u tepelného stroje nikdy nemůžu mít stoprocentní účinnost, Dokonce ani u palivového článku, třeba když se čtete o vodíku, o vodíkových technologiích, palivový článek taktéž, protože v zásadě je to taktéž tepelný stroj, nemůže mít 100% účinnost. Fotovoltaické panely taky nemají 100% účinnost, ale mají 20% účinnost. Takže je dobré si uvědomit, že nějaká realita tam i u těch nových technologií je pořád. Pak tam samozřejmě mám ty ztráty, které bych mohl minimalizovat, to znamená nějaké špatné izolace, to, že se tam něco děje. Jo? A vznikne mě mechanická energie. Samozřejmě je dobré si uvědomit, že ta mechanická energie vznikne na tom pístu, ale ten píst se tře o ty stěny, pak tam mám tu ojnici, pak tam mám kliku, mám tam ložiska, jo? mám tam vačkový řídel, no prostě spalovací motor je po té mechanické stránce poměrně komplikované zařízení, takže jsou tam všude mechanické ztráty. Jo, to znamená, to je bohužel nedostatek prostě toho spalovacího motoru, že má relativně nízkou mechanickou účinnost. Budeme si o tom bavit ve speciální přednášce. Jo? A samozřejmě díky tomu, že ten motor nasává vzduch a ne málo a vypouští spaliny, tak jsou tam vlastně ztráty způsobené s tím čerpáním. On je to takový velký vlastně čerpadlo. Že jo? Uvědomme si, že ke každému kilogramu Vzduchu, musíme přidat 15 kg, nebo 14 kg, no, já řekněme 15 pro kilo vzduchu, takže vlastně tím motorem protíká prostě 16 kg plynu pro, pro, při každém spalo, spálení jednoho kila, třeba toho benzínu, takže ty objemy toho plynu jsou poměrně značné, které tím motorem protíkají a to něco stojí. Jo, prostě. Takže to je dobré si uvědomit. Že všechno něco stojí a že za to musíme platit právě tou vyšší spotřebou a tím pádem vznikem toho CO2. Tak, no a trošku vždycky se člověk má učit z historie, takže samozřejmě z začátek byl ten parní stroj a samozřejmě občas někoho vždycky napadlo to strčit i do auta. Že? Takže tady toto je ten známý parní vůz. U nás v českých zemích vlastně to byl božek, který to taky strčil do toho auta, nebo auta, no, na, na kola prostě. Takže prostě parní stroj, bavili jsme se o tom termomechanice, takže takto. Důležité je si uvědomit, že stále ten vatův, že vatův parní stroj je samozřejmě jedna věc, ale že je třeba ten jeho vynález to odstředivého regulátoru nás provázel poměrně dlouhou dobu i ze spalovacími motory, protože vlastně odstředivý regulátor v rozdělovači v podstatě jako u zapalování vlastně fungoval dlouhou dobu, než přišlo elektronické zapalování. Prostě stejně tak odstředivý regulátor u řadových pístových čerpadel, že jo, prostě na naftu prostě. Takže jako ten, vždycky z té historie je dobré se občas poučit a tak dále. Tak, tady mám toho Božka, to musím trošku, já to, se vám trochu to pošteluju ještě ty prezentace, nějak se to všechno neposkládalo. Já bych tady spíš připomněl tady tu zajímavost a to ten parní vůz Škoda Sentinel, vy už to asi možná ani tak neznáte, jo? a mě ještě babička vždycky říkala, že, jsem, že, funím jak Sentinel, že jo? takže to prostě bylo vlastně, a vidíte, že se vlastně parní auto nákladní vyrábělo od 24 až 35, jo? že to, to není zase tak jako taková hrozná historie, a jako asi jako ta, pro nějakou tu vnitropodnikovou dopravu to něco do sebe mělo. No. Tak, zážehové motory samozřejmě přinesly co podstatné. Právě tím, že u toho spalovacího motoru to spalování je ve válce, na rozdíl od toho, Stroje, kde máte kotel, který vyrobí vlastně tu teplou páru a tu posílám do toho vlastního motoru, tak to vlastně u toho motoru mám integrovaný, tak to vedlo k menším rozměrům, i když tady to teda úplně tak není vidět, protože samozřejmě hlavním problémem těch prvních strojů bylo to, že nějak úplně nepřišli na to, že to je napřed předtím, než to zapálím, potřeba stlačit jo, ten plyn. Jo, to znamená, ono to pracovalo s nízkou nebo s nulovou kompresí. Jo. Protože ať si to za chvíli budeme říkat, a říkám, protože máte tu termomechaniku za sebou, tak víte, že vlastně účinnost toho spalovacího motoru je dáno s kompresním poměrem a to znamená, čím vyšší tlaky v tom motoru mám, tím tam mám vyšší teploty a tím tam mám vyšší účinnost. To znamená, to byl ten problém prostě těch prvotních motorů, že to pracovalo s nízkými tlaky. Jo? Takže tady vlastně za vynálezce za motoru se považuje Lenor Francouz a od něho vlastně dalo by se říct, že ten nápad koupil a rozvinul dál o to, který odpak už vlastně se toho chopila ta německá, dá se říct, strojařská nebo vynálezecká škola, protože další ty jména jsou sami Němci. Je? Takže tady máme toho Ota, který rozvinul ten Zážehový motor, patentoval dvoudobý motor a v podstatě dosáhl to do toho současného, dá se říct, stavu. A samozřejmě z tehdejšího pohledu nejproblematičtější bylo prostě řešení toho zážehu, protože nefungovalo, neznalo se zapalování, že jo, prostě. A další věc problematické samozřejmě byla příprava té směsi paliva, to znamená karburátory a tak dále, to ještě neexistovalo, jo? To znamená, to jsou problémy, které dneska už dneska nikdo se na nimi nezamýšlí, a tenkrát to nebylo vyřešené, že jo, prostě, jo. Podstatné je, že se to samozřejmě Benzovi podařilo strčit do auta, které už vypadalo trošku jako auto a jeho manželka tenkrát s tím někam dojela, takže díky tomu se to tak nějak rozběhlo celé. O tom jsou samozřejmě historické filmy a na YouTube určitě najdete videa. prostě. Takže to je ten základ, že ono prostě jedno je motor, pak to ještě instalovat do toho vozu a tak dále, že všechno to chtělo svůj čas. Že prostě. Tak, samozřejmě Daimler, že další známé jméno německé, tento zase strčil do motorky, že jo, nebo do kola, teda bych byl přesnější, že jo, a tak řešil třeba právě tady vidíte to zapalování, žhavící trubičku a tak dále. Zase říkám, to jsou takové věci. No a Samozřejmě my vždycky zdůrazňujeme vlastně Tatru prezident, že jo, jako první automobil vzniklý na území České, českých zemí nebo České republiky, ale je dobré si v tom uvědomit, že teda to bylo v německém kočáře s motorem Benz, jo, takže moc českého na tom nebylo, že? ale na druhé straně je to vždycky o, o tom začátku. Jo, prostě. Takže Tatru prezident najdete v Praze v muzeu a v Kopřivnici kopí, jo, prostě, takže se na to dá podívat. Tak, pak přišel diesel, vidíte, že relativně trošku později přišel s dieselovým motorem nebo s vznětovým motorem, o kterém se taky budeme bavit. Nápad byl poměrně jasný, protože potřebovali se motory s větším, dá se říct, točivým momentem nebo pro ty těžší stroje. To znamená, diesel prostě řešil otázku náhradu parního stroje. Že jo? Prostě parní stroj v těch továrnách bylo potřeba řešit, že jo? protože ještě v té době ty elektromotory a všechno bylo taky na začátku. Takže to byl znětový motor a nápad byl relativně dobrý a vynález se byl, dá se říct, úspěšný, ale stejně jako mu to štěstí nepřineslo, protože Skončil neslavně s nějakou sebevraždou, ale vynález opravdu na svou dobu přelomový, dalo by se říct. A myslím si, že vznětový motor, dá se říct, že jako teď zase se zdá, že je tak úplně trošku na ústupu, ale on podle mě zase a z pohledu dopravy, řekněme, na kamionové, autobusové a tak dále, je v podstatě nezastupitelný, že jo, prostě lodní a tak dále, takže já bych to nepodceňoval. Proč ten vznětový motor teď trošku třeba se o něm zase se víc v těch osobních autách ustupuje, je ten tlak prostě na na to odstranění těch NOXů, známá aféra Dieselgate, která vlastně byla hlavně o NOX, jo? a další problém je teď, že pokud se to spojuje s hybridním pohonem, s elektromotorem, tak už ten, už ten motor s elektromotorem už by byl zase dražší, takže vlastně se to spíš spojuje s tím levnějším zážehovým motorem. Jo? Ale řekněme, znětové motory rozhodně prostě se tím patří i budoucnost i z pohledu třeba nějakých dalších technologií, jako jsou syntetická paliva nebo přidávání vodíku do nafty a podobně. Já jsem tady udělal takový přehled vývoje těch motorů, spíš z pohledu toho, abyste si u každého toho bodu řekli, jestli víte, o čem, co to je, že jo? Prostě, protože vlastně je to, jsou to věci, které jsou do dneška v tom autě najdete, nebo v motoru. A samozřejmě, když bych to, a všechny se do dneška používají. Na druhé straně, kdybych já je všechny tady učil v tomhle předmětu, tak by tam ten předmět musel mít 6 hodin týdně, že jo? protože uvědomte si, jak já jsem to měl jednoduchý, že se, já když jsem studoval ten týž předmět, tak mě stačilo se naučit prostě karburátora mechanické zapalování, protože v té době se nic jiného nevyrábělo a nic z auta i nebylo jiného. Jo, prostě. Ale dneska máte auta z, nebo motory s karburátory, se vstříkováním, s přímým vstříkováním. Prostě, jo, takže furt se to rozšiřuje. Že jo, prostě, furt jako těch, jo, ale neříkám, že by něco zaniklo, jo, protože kam opravdu jsou stále karburátory i mechanické zapalování, vše se ještě dá koupit takové, jo, prostě, pokud prostě třeba řeší nějaký motor pro ultralighta, tak prostě tam třeba je ještě klasika. Že jo? Prostě. Takže vlastně před tím rokem 63 vlastně těm motorům vládl jednoznačně karburátor a mechanické kontaktní zapalování. Jo? vlastně v tady v, Česk v Československu vlastně vrcholem té techniky té době 63 byla Škoda 1000 MB, že jo, prostě a pak následně Škoda 100 a jo, podobně, všechno to mělo prostě klasiku z pohledu tady té přípravy směsi, a zapalování. Jo, takže v zimě to nestartovalo, nejelo, a tak dále, prostě všechny ty důsledky. No, ale už v té době už se objevovali i amatéři. Představovali třeba ty škodovky a ve světové automobilky už zaváděli transistorové bezkontaktní zapalování. Objevovali se Palivová čerpadla elektrická, prostě do karburátoru přibývaly nějaký relátka nebo nějaké ventily elektricky ovládané, takže elektrický karburátor. A už i já jsem se učil mechanické vstřikování paliva v podstatě Bosch, jo, pak se to objevilo ve Formuli 1 a podobně. Že jo, prostě. Takže nějakým způsobem se to posouvalo, pak už se objevilo elektronické vstříkování jo, prostě a tak dále. Nevýhoda těch stříkovacích systémů v té době byla jejich relativně nízká spolehlivost. Prostě s podívem ta elektrotechnika v té době patřila k spíš poruchovým dílům, dneska spíš patří k těm spolehlivějším částím toho motoru. Jo. No a takové věci novější, které se objevily, byly snímače detonačního spalování, vícebodové vstříkování a vrace potom v se už po tom roce 70-73, což je takový přelomový rok, se objevily už zážehové motory prostě kompletně s řízením a například právě v té době v Kalifornii vlastně už ty lidi jako byli docela na těch křižovatkách, ti chodci omdlévali, byl tam prostě smog a byl tam opravdu jako v tom Los Angeles jako to prostředí takové nedýchatelné, takže v té době s podívem je potřeba si říct, že vlastně ta Amerika byla před Evropou z hlediska těch ekologických předpisů a vlastně by... Katalyzátory, lambda sondy a celé to řízení vlastně byl, poprvé vlastně bylo uzákoněno jako by v povíně v autech v Kalifornii, v Americe. Jo? To znamená pak, protože tady v Evropě když pominu socialistický blok, tak i v západní Evropě se tak spíš zvažovalo, jestli by se nešlo jinou cestou než katalizátory. Uvažovali se o chudých směsích, i Japonci v té době spíš šli jakoby na nějaké chudé směsí, kdežto prostě Amerika zvolila tady to řešení, které známe do dneška, to znamená třícestný katalizátor, lambda sondy a tak dále. Jako. Jo, takže to už je prostě ty 80. roky přišla ta palubní diagnostika OBD1, dneska už je OBD2, to znamená takový ta zásuvka, kterou máte v autě, asi dneska už všichni, tak vlastně je zase, dá se říct, z požadavku právě těch kalifornských předpisů, kdy bylo řečeno, že to auto se má samokontrolovat že je v pořádku ten jeho emisní systém. Proto se tam objevila ta druhá lambda sonda, která kontroluje tu první sondu, že a když tam něco selže, tak se vám tam od, na přístrojové desce rožne to grilovaný kuře, že jo, ta oranžová kontrolka, která vám říká, jeďte. Co nejdřív do servisu, jo. Prostě to znamená, že třeba nefunguje ta lambda sonda, že jo, prostě jedna nebo obě, jo. A podobně, jo. To znamená, e, není to tak, že by vlastně si tím nedalo jet, ale nefunguje emisní systém, že jo. Prostě. Takže to vlastně přinesli tady ty 80. leta, jo. A vidíte, že vlastně Euro 3 bylo 2000, pak se začaly objevovat proměné časování ventilů. E, Prodluž, různé klapky v sání, to znamená nějaké ladění, potrubí a tak dále. A v zásadě v té době ta elektronika třeba pracovala s deseti proměnými. Jo. Dneska prostě ten motor pracuje s desítkami s, jo, proměnými. Jo. Vlastně přešlo se na piezo stříkovače, prostě, jo, to znamená, i ty stříkovače nejsou mechanické jo, a je to celé kompletně, řízenou vlastně opravdu počítačově od zapalování až pro přípravu směsi a vidíme euro 6, teď v současné době má, nebo euro 5, euro 6, v současné době máme euro 6 D a v nejbližší době má být schválena euro 7, která teda ten motorům zase trošku, nebo ne trošku, tentokrát hodně přistříhne skřídílka. Protože řeší studené starty a emise při studených startech, jo, což je velký problém, protože samozřejmě, pokud ten motor se bude muset nějak temperovat dopředu, jo, prostě tak to výrazně prodraží. Jo? No a prošli jsme taky údobím relativně nedávným, prostě toho downsizingu, to znamená, motory se zmenšili jo, prostě k tomu litru a ubil, nám nějaký válec, takže zase se stal standardem ten litrový tříválec. Prostě, jo. Samozřejmě je to takový zvláštní pohled, že jo, prostě, když já jsem si koupil první nové auto Felicí s jedna motorem, mělo to 50 kW, tak se mně zdálo, že to teda jezdí docela dobře, že jo, prostě a dneska, nebo včera jsem četl nějakou recenzi nové, nové Fabie s nejmenším motorem 1.0 MPI, to znamená s nepřímým stříkováním 1 jedno, jedno, jedno který má bez přeplňování má 79 kW, jo, to znamená víc než ta, bylo tam řečeno, že je to líný a že se s tím nedá jezdit, jo, to znamená vlastně je to takový, jo, ty nároky těch lidí postoupily, Prostě. takže je to potřeba tak brát, jako, jo, to znamená, že dneska zase už spíš jako se jde k těm větším motorům, nebo se to kombinuje s těmi elektropohony. Tak, takže já bych, to, tomuhle se určitě důkladně budete věnovat i v letním semestru a tak dále, já bych tady jenom, tady právě vidíte u toho řídícího systému benzínového motoru, že vlastně to, že například budete mít předně mechatronika, elektronika, prostě, a že se tomu musíte porozumět, jak to funguje a jak se to trošku programuje, je, je právě důsledkem toho, že vlastně dneska bez toho řízení nic neuděláte. Že jo? To znamená, když se podíváme na toto schéma, tak tam vidíme dvě lambda sondy. Je to je na nalevo na vidíme tam polohu škrtící klapky, protože vlastně pedál plynu dneska není spojen s škrtící klapkou, ale pe, pedál plynu je pouze potenciometr, který posílá signál do škrtící klapky. Je prostě je, musíte znát pozici klikového řídele, to znamená je tam nějaký snímač se zuby, ale to by bylo málo, takže musíte mít snímač horní uvratě na vačkovém řídele. Mus, auto musí, nebo teda motor musí vědět, jak auto rychle jede, jestli je zařazená převodový stupeň nebo není zařazený převodový stupeň, to taky dneska potřebuje informací teplotu motoru, teplotu nasávaného vzduchu, jo, napětí baterie, zase, kdyby třeba, když poklese napětí, tak se tam řeší nějaký náhradní program prostě pro ty stříkovače a tak dále. Samozřejmě hlavní relé, tak jo, je potřeba, aby tam stále bylo i z pohledu nějakého zabezpečení toho vozu, nějaký imobilizér, případně i požáru a tak dále. A samozřejmě toto je základ, ale může to tam být mnohem víc, že tady třeba máte prutok vzduchu, nahoře jsem zapomněl, že o to takzvanou váhu vzduchu může tam být místo váhy vzduchu, tam může být absolutní snímač tlaku, že jo? protože i konstruktér spalovacího motoru ví, že platí stavová rovnice, takže když má teplotu a tlak, tak dokáže vypočítat eh, hmotnostní tok vzduchu. Tak a na, co, co, ten motor řídí? Svíčky, že jo, prostě pokud je to čtyřválec, tak čtyři, že stříkovače eh, samozřejmě reguluje, zdá se říct, spolu škrtící klapky, protože vlastně vy sice pedálem plynu říkáte, jak chcete jít rychle, ale motor si může říkat a jeho řídit si jednotka úplně něco jiného. Že? Což je samozřejmě chyba, že prostě to je potřeba si uvědomit, že otázka vždycky konstruktéra motoru a i programátora by měla být říct, chci zachránit planetu a snižovat emise, nebo chci zachránit řidiče, aby se nesrazil při předjíždění. Že? To znamená, vlastně jeho chyba je, že když třeba pruce přidáte plyna, řídící jednotka by vyhodnotila, že by byly velké emise a ubrala by vám, že jo, a vy jste se srazili, tak to je špatně, že jo, prostě. To znamená, v okamžiku, když třeba přeš, prošlápnete pedál plynu nebo někde tam bývá ten snímač, ten kick off nebo kick on, který tam lupne a prostě v tom okamžiku ta jednotka se přepne do toho, že nehlídá emise a umožní to maximální zrychlení toho vozu. Takže je potřeba samozřejmě řešit i takovéhle věci. Samozřejmě je potřeba řešit dopravu, paliva, různé to vyhřívání a všeho okolo, a samozřejmě i ty kontrolky, které tam vidíte, tak to musí plnit. Ovšem se budeme bavit a e, samozřejmě i vy se dozvíte podrobněji v dalších věcech. Tak, podívejme se na vznětové motory. Dá se říct, že. V těch 80. a 70. letech základem vznětového motoru, které se vyráběly v Československu, že, tak to byla Zetor, Tatra, Lias, vlastně byl vznětový motor s přímým stříkováním paliva, s mechanickými stříkovači, s řadovým pístovým čerpadlem. Jo, prostě to byla taková klasika, vlastně bez elektroniky. To znamená, v podstatě jediný co to potřebovalo elektriku, bylo k nastartování kvůli startéru, ale jinak prostě to bylo vlastně čistě všechno mechanicky řízené. V pozdějších letech tam přibylo Turbo Mychadlo, no, i Tatry, i samozřejmě zetory a podobně liasky byly přeplňovány. Jo? Samozřejmě toto zůstalo do dneška, protože pro některé trhy prostě do Afriky, do Indie prostě stále třeba to řadové pístové čerpadlo je ideální řešení. Jo? Prostě problém je jeho hlučnost, proto vlastně v zásadě běžně tady jakoby na trhu i pro ty kamiony to zmizelo, protože to nesplňuje hlučnostní předpisy. Jo? Později samozřejmě přibývalo nějaké řízení a dalo by se říct, že znětový motor, pokud jsou vylepšit, tak prostě pokud je to špatný, tak se vždycky přidá na vstříkovacím tlaku. To znamená, každá nová generace zvyšuje víc tlak vstříkování té nafty, jo? aby se to ty kapičky rozprášily co nejjemněji. A to znamená, vlastně tady, když se na to podíváte, tak uvidíte, jak tam pořád rostou ty tlaky. Jo? A samozřejmě, vznětové motory jsou daleko víc propojeny s přeplňováním, protože přeplňovat zjetový motor je jednodušší než zážehový. Jo? To znamená, z hlediska emisí, vznětové motory v podstatě nemůžou mít třícestné katalyzátory z toho důvodu, že vzhledem k tomu, že tam je přebytek kyslíku, tak nemůžou redukovat. Že jo? Takže můžou mít jen oxidační katalyzátory a stejně. U motorů vždycky hlavním problémem byly částice. Jo, to znamená, vy to znáte, ten černý kouř, jo, když tady jedete za, někým, prostě za nějakým dukátem a člověk z té dodávce tam přidá plyn, tak se z toho vyvalí ten černý dým. Jo, takže ten černý dým je problém, že jsou to ne, že to je dým, ale že jsou to částice sazí, které vdechnete do plíc, a máte je tam na dosmrtí, že jo, prostě, jo, protože nema, jo, vlastně, jsou to karcinogenní částice. Takže částice je opravdu jako největší problém prostě vznětových motorů a proto samozřejmě o tom budeme dál bavit a celý vlastně ten vývoj se zaměřoval dál hlavně pro to odstraňování té kouřivosti. Jo? to byl vždycky klíč prostě inženýra snížit kouřivost. Jo? Proto se vlastně vyvidul ten systém Pumpa Triska 98, po, podle Volkswagenu pumpe Ríze. Pak samozřejmě dá se říct, že zvítězila technologie Common Rail. Jo? Já o tom tady mluvím jenom stručně, ovšem budou samostatné přednášky. Jo? Takže to teď není potřeba i do důkladu. Do, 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 vidíte, že vlastně přišly filtry částic právě, aby jsme zlikvidovali to PMK. No a další problém byly NOx. Jo? Tady by byla příležitost si znovu připomenout, já to tady si proto, že aby když se teda řekne NOx, tak aby jste si vždycky předtím představili, že NOx je NO, NO2 jo? většinou. Teoreticky by to mohl být i toto. Co to je? Ví někdo, co je tady toto? To je rajský plyn, že jo? Prostě. Takže to, kdyby lezlo z výfuku, tak by každý k tomu chodil čichat a, a byli jsme všichni veselí, ale to tam tak často nevzniká, ten rajský plyn. S tím se spíš setkáte ve filmech, jako je rychle a zběsile, že jo? Prostě. Jo? Takže samozřejmě se to používá pro zvýšení výkonu motoru, ale nevzniká to spalováním. Takže NOxy, toto, jo? Budeme se tomu věnovat. Takže proto se tam furt přidává něco, co odstraňuje ty NOX. Jako, jo? Takže je potřeba realisticky si říct, že dnešní vznětový motor je taková malá chemická továrna. Jo? Prostě když to tam vezmete, že tam máte oxidační katalyzátor, filtr částic, SCR katalyzátor se vstříkování močoviny, to znamená v podstatě čpavku, jo, prostě tak prostě je tam toho docela dost. Prostě. Do toho autobusu nebo do toho nákladního automobilu se to bez problémů vejde a nedělá to problémy. Jo, proto jako bojovat vyloženě proti vznětovým motorům v těch velkých vozech nedává smysl, protože dost často tyto auta produkují čistší vzduch, než ho nasávají. Že jo? Prostě Opravdu z pohledu toho, prostě, když pominu to CO2, které jsem smazal, tak v zásadě prostě, tam žádné škodliviny jako bědovaté nevznikají. Jo? Pokud to všechno funguje. Že jo? prostě jo? To znamená, samozřejmě vždycky je to podmíněno funkčností. A plus to teda nemá žádnou alternativu, že jo? protože v zásadě protože kamion prostě těžko budete pohánět jiným řešením než s motorem. Tak, no a na co jsem tady zapomněl u obojího, v tom, v tom, rychlosti, jak jsem tady chtěl ušetřit čas, tak jsem nezmínil recirkulací spalin. Že jo? Prostě samozřejmě snaha snižovat ty emise vedla k tomu, že se v posledních letech, jak u vznětových, u vznětových to docela i funguje, ale i u zážilových motorů, provádí recirkulace spalin, to znamená RG prostě. Jo? Je to samozřejmě věc, která je relativně zajímavá z pohledu toho, že vlastně je dobré si uvědomit, a to za chvíli si připomeneme, když se teda díváme na to, že ten motor nasává ten vzduch a vzduch je směs dusíku a kyslíku a toho dusíku je tam 80%, takže vlastně tím motorem prochází 80% něčeho, co k ničemu nepotřebujete. Takže v zásadě je tady ty úvahy, třeba ten dusík něčím nahradit už těmi spalinami a podobně, jo, prostě a tak dále a případně spalovat jenom třeba čistý kyslík s kombinací s vodíkem a tak dále. Prostě v tom rozhodně ten vývoj nějaký probíhá, ale spíše na začátku. Tak. Tady mám nějaké dělení, zase je to spíš z pohledu nějaké zajímavosti, než toho, co byste se měli nějak učit, protože v zásadě motory s vnějším spalováním, jako jsou ty parní stroje, s tím se asi nesetkáte. Stejně tak stirlingův motor prostě asi do vozidla nenamontujete a vyslechli jste to v termomechanice, takže jenom připomenutí, že samozřejmě tady toto. Samozřejmě, stejně tak pak máme ty spalovací motory, o kterých jsme se teď bavili, a většinou si je představujete s tím pístem. Samozřejmě, mezi spalovací motory ve své podstatě patří spalovací turbíny, ale je potřeba si říct, že spalovací turbíny v těch vozidlech nemají příliš velkou asi budoucnost a neměli ani, vždycky to byly jenom takové záchvěvy, prostě občas nějaký tank má spalovací turbínu, jo, ale jinak prostě v zásadě ty lopatkové stroje zvítězily v tom letectví, ale pro ty vozidla to nedává smysl, takže nemá cenu se tomu nějak věnovat. Na druhé straně věnovat se tomu budeme, protože se budeme probírat Turbo jo, což je v podstatě turbína a kompresor, takže je to vlastně takový proudový motor, takže ochuzení o to nebudete. Tak, z pohledu paliva, rozhodně se budeme víc zabývat e, plynem, protože samozřejmě je to jistá alternativa, která narůstá, to znamená LPG jako propan butan, e, s někteří z vás třeba používají ve svém autě, aby ušetřili. Jo, prostě je to jedna možnost. Zemní plyn CNG je další alternativa. Jistě jste si všimli, že brněnské autobusy prakticky ve většině jezdí na CNG, že poznáte to podle těch nádržích na střeše autobusu, případně bioplyn. A teď dá se říct, že dá hovořit o tom vodíku. Takže vodík zase můžu spalovat, nemusím to dávat jenom do těch palivových článků. No a motory na kapalná paliva se v zásadě rozlišují na dva typy, na ty lehko odpařitelná, mezi ně považujeme hlavně benzín. A já bych tomu přidal tu třetí tečku, ty paliva toho neropného původu, jako je metanol, etanol, jo, prostě. To znamená, to jsou lehce odpařitelná paliva, to znamená benzín. A v českých zemích etanol. Jo? Prostě to jsou alternativy. Takže já ten líh můžu buď vypít, anebo můžu ho projezdit. Že jo? Prostě, jo? A vzhledem k tomu, že máme nějaké předpisy, které říkají, že by tam mělo být to etanolu dneska u pumpy, pokud tankujete E5, že jo? prostě tak do, do 5%, pokud je tam E10, tak do. 10% a pokud tankujete E85, tak vlastně je to etanol a 15% benzínu. Jo? Takže dá se říct, že už podle všeho mělo být všude ta E10, ale v zásadě to tak úplně není, že jo, prostě No a my, když chceme třeba zkoušet něco dobře na, na, tady v na laboratořích, tak spíš hledáme palivo, kde ten etanol není, aby nám to nekomplikovalo výsledky zkoušek. Že jo, prostě. Takže to je z hlediska těch lehce odpařitelných paliv. Budeme se o tom bavit ve speciální přednášce, takže to bylo jenom tak, abych vás nalákal, že ty přednášky další budou taky zajímavé. A ropná paliva, které jsou těžko odpařitelná, to je v podstatě nafta, jo? a k tomu je vlastně ten metyl ester řepkového oleje, takzvaný mezo, nebo se to, u pumpy se to jmenuje bionafta. jo, prostě. A zase ta se buď do té nafty přidává, nebo u některých pump se dá koupit čistá bionafta. Jo. Takže to je, to je vlastně tady toto. A pak se samozřejmě tady ta čtvrtá odrážka mluví o těch různých směsích. Samozřejmě pořád ještě je variantou mezi benzínem a naftou je takzvaný letecký benzín neboli kerosín, nebo, jo, prostě, což je něco mezi benzínem a naftou. A občas jsou takové nápady, že by třeba vojenské vozidla měly jezdit prostě, jo, na, na, kerosín, že jo, prostě, ať prostě armáda má jedno palivo, nemá naftu, nemá benzín, jo, nemá kerosín pro letadla. Jo, prostě. Takže občas to tak je, ale nakonec se vždycky ukáže, že se to nevyplatí, protože jako je to, ty úpravy těch vozidel prostě jsou dražší než prostě ty sériová auta. Jako, jo, prostě, jo. Ale více palivové motory jsou prostě v tanku opravdu. Prostě jako já, je, jo, já, samozřejmě jsem naposledy seděl v nějaké T72, takže tam je opravdu kolečko, kterým otočíte, jestli tam chcete na naftu, na benzín nebo na, na kerosín. Jo, prostě, a podle toho se to přizpůsobí. Není to tak jako někde v, jo, prostě, interakto, ale dá se to představit. Jo? Takže to s určitě řešitelný je, ale dokud těch paliv je dostatek, tak toto to asi řešit my, my nebudeme. No a pak jsou ty vlastně více palivové motory a to jsou s tím vlastně se setkáváte, že pokud máte auto na LPG, tak v podstatě má nádrž na plyn, na propan Butana má nádrž i na benzín a vlastně máte tam knoflík, kterým to přepínáte, nebo na startování se provede na benzín a pak se to přepne na plyn a tak dále, takže to jsou podobně, samozřejmě těch variant existuje víc, co může se takhle nějak míchat dohromady, jo, takže to samozřejmě jsou ještě je speciálnosti, existují spalovací motory, které dokážou spalovat třeba uhelný prach a podobně, ale to, nebo těžký, těžké oleje jako mazut a podobně, nějaké ty velké stacionární stroje, prostě třeba, které nahrazují elektrárny, jo, ale tím by se tady nezabýváme. Jako, jo, prostě nezabýváme. Tak. V zásadě v, v, vlastně rozho, ty klasické motory čtyřdobé, to znamená, které mají běžné přirozené sání, pak máme dvoudobé motory, kdy vlastně se využívá, dá se říct, ten spodek toho motoru, ten vlastně ta motorová skříň k té kompresí, to znamená, o dvoudobých motorech se také budeme bavit a dá se říct, že z technologie zvítězily motory přeplňované, protože většina motorů, která se vyrábí dneska, jsou přeplňované jak čtyřdobé, tak i ty dvoudobé motory protože například lodní motory ve většině případů jsou dvoudobé přeplňované motory. Myšleno lodě za oceánské, ne lodě na Brněnské přehradě. Tak, Obrázky tady nebudu komentovat, tady je čtyřdobý cyklus, protože se tomu budeme věnovat. Já jsem tady schválně dal obrázek v angličtině, abyste si trošku oprášili, když se na to doma budete dívat nebo se učit na zkoušku nebo kdykoliv, abyste si, že prostě znáte ty anglické pojmy, protože určitě budete se do nějakých anglických knížek dívat, takže je dobré. A pokud budete pracovat ve Škodě auto nebo v Garetu nebo kdekoliv, tak bez té angličtiny prostě to nejde, že jo? nebo v Boší. Kdekoliv, takže prostě angličtina je potřeba, takže proto tady jsem nechal anglické popisky, stejně tak u toho dvoudobého motoru. Ale říkám, o tom si budeme vykládat zvlášť, takže já bych to tady teď se s výkladem nezdržoval. Z pohledu, o tom jsme se taky bavili. Motory zážehové se dost často v německy mluvících zemích nazývají motoren, prostě zdůrazňují zdůraznují, prostě to, že je to jejich motor. Že jo? Takže prostě takto v zásadě jejich obecný snou dneska konceptem je, že mají kompresní poměr, řekněme, kolem těch 11, 10 a v zásadě dneska jsou ve většině případů taktéž přeplňované a standardně jsou schopní spalovat ten benzín, a i ten etanol prostě není v tom problém. Jako, jo? Na úpravu na CNG nebo LPG to vyžaduje úpravu. Motory vznětové se zase u nás je, se opravdu používá ten pojem vznětové. Jo? pro motory zážehové někdy ve starých knížkách najdete slovo výbušné, jo, ale to už rozhodně úzkoušky u zkoušky nepoužívejte, na to jsem docela takový citlivý, prostě, prostě my v motorech neboucháme, jo, prostě je to zážehový motor, nevím, kdo to tenkrát vymyslel, jo, ale prostě ve starých knížkách českých to výbušné je. Stejně tak vznětovým motorem my rozhodně neříkáme v motor, jo, to prostě je z Německa, ale u nás prostě ten v motor, Původní totiž pracuje podle jiného cyklu, než ten, co je dneska v tom znětovém motoru. Takže znětové motory, dneska přímé vstříkování paliva, kompresní poměry na 17 a zase v zásadě vždycky přeplňované. Jo, prostě. Tak. V zásadě zvítězil mechanismus klikový. Na to máte speciální předměty na mechaniku s profesorem Pištěkem, takže já se do výkladu klikového mechanismu a vyvažování tady rozhodně pouštět nebudu. A samozřejmě ty složitější mechanismy s křižákem, to znamená úplný klikový mechanismus, to je u nějakých lodních motorů. Ukážeme si potom u dvoudobých motorů nějaké obrázky. A samozřejmě může být pořád nápad udělat ten motor bez té klikového řídele, příklad Vanclouf. A nebo případně nějaké lineární motory s nějakými lineárními třeba generátory proudu. Prostě vždycky to někdo vyzkouší a nikdy to neklapne, aby se to dotáhlo do série. A myslím si, že už se to nikdy nedotáhne. Jo? Prostě to je taková věc, že to vypadá pěkně, ale ve skutečnosti ten klikový mechanismus je vyzkoušený a funguje. Tak proč vymýšle, dělat něco jiného? Že jo? Tak. V zásadě většina motorů je jednočinných, to znamená pracují jenom nad pístem. Jo? Teoreticky by se dalo pracovat i pod pístem, jak třeba dvoučinný kompresor, ale to jsou zase exotické stroje, nesetkáme se s tím. Jo? Jo? A samozřejmě převažují více válcové stroje, protože je dobré si uvědomit, že... E, v zásadě on jeden válec by byl dobrý, že jo, prostě. Už můžete nad tím přemýšlet, pokud znáte mechaniku, tak si řeknete, ono to bude těžký a musí se to rozběhnout, zastavit, tak to taky bude problém, ale hlavní důvod, proč se jde na více stroje, je spíš v přenosu tepla, jo, protože vlastně je dobré si uvědomit prostě, že objem a plocha jsou dva, dva, dvě rozdílné veličiny a po, vlastně ta plocha neboli povrch, přes čeho se odvádí vlastně teplost toho válce, tak vlastně souvisí právě s tím povrchem a to u toho víceválcového motoru se lepší e, dosahuje. No? Dá se říct, že samozřejmě to může věc na jaké bizarní konstrukce, třeba v poslední době poměrně v Americe je úspěšný motor s protiběžnými písty. Jo, prostě, jo? Zase už se to montuje i do Fordu F-150 a podobně. A, jo? Takže některé ty zajímavé konstrukce se vrací, takže o tom zase později. Takže možností je plno. V zásadě vozidlové motory, kvůli kterým asi jste všem šli studovat, tak jsou rychloběžné s tou pistovou střední rychlostí nad těch 6,5 metrů, ale samozřejmě hodně motorů pro lodě, lokomotivy, ale hlavně pro ty lodě jsou pomalu běžné, nebo ty stacionární stroje pro výrobu elektřiny, že jo, prostě a podobně. No? Spojivé, já jsem to tam neřekl, ale tady je příležitý, mě to teď napadlo, si je dobré si uvědomit, že mě každého třeba napadne si řekne turbína, motor, že tak by si řekl, turbína spod, e, není citlivá na kvalitu paliva, ale ono to tak není, že naopak prostě turbíny, prostě pokud do toho pustíte špi, špinavé nějaké palivo, znečištěný benzín nebo cokoliv, tak to vede k, havárii té turbíny. Když to spalovací motor na to znečištění toho paliva je daleko méně citlivý, takže dost často třeba právě na tom Blízkém východě nebo někde, kdy se staví elektrárny nebo nějaké menší jako zdroje elektřiny, tak se používá prostě spalovací motory stacionární víc než turbíny. Jo? Prostě, jo? Důvod je ten, že to není tak citlivé, ten motor na tu kvalitu toho paliva, na rozdíl od nějaké spalovací turbíny. Jo? Tak a z hlediska způsobu chlazení motorů, v zásadě víte, že nejvíc převažují ty chlazené motory vodou. Důvod je ten, že ono vodou, mám to tam správně napsané, ale řekl jsem to špatně, samozřejmě kapalinou, protože se většinou používá nějaká nemrznoucí kapalina takže chlazené kapalinou a důvod je ten, že vlastně hlavně kvůli emisím potřebuje ten motor mít poměrně teplotně stabilizovaný, což u toho chlazení vzduchem nejsou schopen úplně tak exaktně dosahovat. Jo? Prostě, takže jako plus obecně je to problém, pokud se to auto nepohybuje, tak ho musím taky chladit. Že jo? Prostě to je třeba jako myšlenka, že a znáte samozřejmě a všichni máme rádi určitě Tatrovky že a ten jejich klasický vzduchem klazený motor, ale pokud ho použiju právě třeba ve stroji, který se nehýbe třeba jeřáb a poháním tím právě třeba to zvedání toho ramene, tak to není úplně ideální, protože tam nemám ten náporový vzduch a musím to řešit nějakým ventilátorem. Že jo? Prostě to znamená, je to, pokud nemůžu využít ten nápor toho vzduchu, tak ty vzduchem chlazené motor mají mají taktéž problém. Proto, samozřejmě můžou být kombinace, jo, prostě, ale v zásadě prostě převažují ty motory chlazené kapalinami. Budeme se tomu věnovat. Rozvody, různé konstrukce, ale nakonec stejně v zásadě převážily motory OHC nebo dvakrát OHC, že jo, prostě nějaký ten ventil na straně OHV, vačka dole, prostě to všechno jako umřelo vývojově a desmodromické motory, to znamená bez pružiny, jsou nějakou unikátní u těch závodních strojů, ale běžné technice převažují v podstatě rozvody, to znamená otvírávačka zavírá pružina, že jo, prostě, kdežto u z modromického rozvodu objezd, oba, oba pohyby vykonává vačka. Tak, šoupátka, občas se něco objeví, ale moc to není rozšířené, pokud pominu dvoudobé motory, jo, stejně tak ty kanály a tak dále, takže nemá cenu o tom moc mluvit, ani se o tom dál bavit nebudeme. No a Máme motory krátkost zase z logiky věcí, čím mám vyšší otáčky, tak je dobré zkrátit ten zdvih. Jo, prostě, jo. Ale v zásadě, pokud nevím, jak navrhnout motor, tak ho udělám čtvercový, to znamená zdvih a vrtání víceméně k jedna k jedné, jo. je to takový dobrý, dobrý výchozí pohled na věc. Samozřejmě, pokud mám motor vznětový nižšími otáčkami, tak když tak prodlužuji ten zdvih. Jo. Tak. No a z hlediska účinnosti, e, tady je napsané, že to má vysokou účinnost. A někdo řekne, no to je pěkná blbost, když prostě je to jenom 30%, že jo? ale my víme, že maximum z hlediska druhého zákona termodynamiky je nějaký 60 65-60%, takže ono to zase tak špatné číslo e, není. Jo? Dneska už ty záživové motory jsou i k 40%, a ty vznětové i přes 50%, ale tady ty čísla musíte brát tak vždycky v rozvahu, protože vy tu nejvyšší účinnost máte v jednom bodě, to znamená při jedněch otáčkách a s jednom zatížení. Jo? když to v zásadě v tom motoru se pohybujete, rozjíždíte, zpomalujete, jedete v koloně. To znamená, dost často třeba ten zážehový motor, pokud s ním jezdíte denně tady do školy, tak pracuje s účinností třeba i po 20%, protože vlastně pořád jede jenom na pár kilowat, že jo, prostě málo, když se šlápnete pe pedál plynu na podlahu. Jo? U těch znětových motorů je to trošku jinak, protože dost často fungují v těch strojích kdy třeba právě v tom kamionu nebo třeba v traktoru, když on dělá tu orbu, tak dneska ta řídící systém třeba toho traktoru je naprogramován tak, aby ten motor pracoval opravdu v tom bodě s tou nejvyšší účinností, co nejdéle. To znamená opravdu, pokud je ten řídící systém a ta automatická převodovka toho traktoru naprogramována správně, tak ona dokáže při té orbě, přestože je tam třeba, já nevím, půda jednou jako tvrdší, jednou měkčí. Prostě to udržet opravdu ten motor v tom bodě s tou nejnižší účinností, řekněme i těch 45, jo, A šetří to obrovské množství nafty, jo? Uvědomte si, že prostě z, orad pole prostě stojí prostě docela dost té nafty, takže se to vyplatí investovat do těch drahých převodovek a automatických převodovek těch traktorů a kvalitních motorů, prostě Jo, kdy, kdy se to, jo, Podobně je to i v tom kamionu, prostě dneska ten řídící jednotka toho kamionu vlastně v kombinaci s tou automatickou převodovkou nebo s nějakou hybridizovanou převodovkou v podstatě dokáže udržet ten motor v optimálním režimu co nejdíl jako jo. Dvoudobé motory benzínové, to jsou takové dneska už nějaké možná sekačky, ale možná ani to ne, nebo nějaké motory v nějakých letadílkách a já nevím, kde jinde prostě nebo v nějakých hobby zařízeních, tak tam ta účinnost nikoho netrápí, takže to je 15. A samozřejmě existují dvoudobě dvoudobé motory vznětové a ty naopak mají účinnosti k 50 jo? Spalovací turbíny se pohybují s tou účinností mezi 10 a 30 ale to jsme u proudových motorů a ty asi do aut dávat nebudeme, takže to asi takto. Výhody kompaktnost. Jo, samozřejmě kompaktnost je relativní pojem. Jo, někdo to porovnává právě s tím elektropohonem. Jo, to znamená, je dobré si uvědomit, že ten elektropohon není jen ten spalovací, nebo ne ten elektrický motor, ale je k tomu všechno to příslušenství, včetně té baterie, takže ono zase to tak úplně kompaktní není, takže v zásadě ten spalovací motor má tuhle výhodu pořád a podstatná je malá měrná hmotnost. Měrná hmotnost myšleno, kolik vlastně kilogramů připadá na kilowattu výkonu. Samozřejmě proudový motor je líp, proto samozřejmě ty proudové motory vytlačily v těch letadlech ty benzínové motory, že jo? Prostě protože když bombardéry v druhé světové válce měly ty 16 válcové velké motory, tak to byly obrovská monstra, prostě problém to uchladit, skonstruovat a všechno. Když to, když to náradíte tím proudovým motorem, tak klesne právě tato jednotka. Ale z pohledu instalace do toho vozu, tam ten spalovací motor relativně to dobře plní. Tak, Tady máme teda nějaký čísla, já myslím si, že to nemáme, není potřeba ani nějak si číst. Samozřejmě. Da, vždycky je podstatné, jestli v některé té technice, kterou používám, má smysl se třeba honit za hmotností. Třeba u lokomotivního motoru není hmotnost podstatný parametr, protože lokomotiva čím těžší, tím lepší, že jo? protože vlastně má lepší trakci. Že jo? Prostě, že jo? To znamená, někde to není potřeba, ale u toho auta samozřejmě ta hmotnost toho motoru je klíčový parametr. Že? Jako, jo? U stacionárního motoru, samozřejmě, taky ta hmotnost asi není podstatná. Je to spíš z pohledu toho, že když to tam musím poprvé dovést, ale jinak mě to netrápí. Jo? Další výhoda jo, z pohledu elektromotoru, samozřejmě relativní, z pohledu, ale samozřejmě třeba ty turbíny, dost podstatný, poměrně snadné startování. To znamená, z pohledu dneška a toho, co vy znáte, tak v podstatě v zásadě se startování motorů v jakýchkoliv teplotách běžných tady v naší republice nebo v Evropě není problém. Samozřejmě je to díky tomu vývoji, který se do těch motorů dal, že dneska prostě všechno od startéru, zapalování, vstříkování, všechno funguje prostě i při těch nízkých teplotách. Prostě není s tím problém. Samozřejmě v okamžiku, když jdu do teplot, Řekněme, od těch minus 20, minus 30 už to může být relativně problematické, ale i to je v zásadě řešitelné právě třeba u té vojenské techniky a tak dále. Prostě se to třeba řeší vzduchovými startéry a tak dále, ale v zásadě je to pořád řešitelné. Jo? Výhoda, ty energetická paliva, to jsem řekl a výhoda kombinace těch více paliv, což je taky jako docela jako v zásadě, jak jsem říkal, třeba ta turbína není tak lehce přeprogramovatelná na jiné palivo, jak ten spalovací motor. Prostě spalovací motor v zásadě se dá říct, že vydrží poměrně toho hodně a do, většinou dokonce i víc, než si myslí jeho konstruktér. Jako, jo? Protože já třeba jsem na zkušebně viděl, běžící motor Lias, na, který měl víc než 5000 otáček, přestože má maximální otáčky 2000 jo, a při 5000 jak valil, jako jo, prostě, jako jo, prostě, jo. Akorát by člověk jako byl rád, že byl za zdí, že, jo, prostě, jo. Jo? Takže všechno vydrží relativně víc, než si myslí, jo? prostě, že ty motory prostě, Jo, nebo to, jak, abych to tady trošku ovzlášnil, že tak, jak jedna ze zajímavých historek je, když jsme s kolegou na, ve Škodovce se takhle nějak bavili a za, on zapomněl do toho motoru, na motorové brzdě do zážehového motoru, prostě nalít kapalinu chladící. Jo? Takže nastartovalo to bezvadně na zkušebně, rozjelo se to plný zatížení, všechno bylo dobrý, ale akorát ten motor samozřejmě neměl to chlazení, takže i když se vyplo, pak, pak už to samozřejmě ty šly teploty nahoru a motor samozřejmě, když se vyplo zapalování, tak jel pořád, že jo? protože byl tak rozhavený, že v podstatě víceméně... Po ještě dalšího půl hodinu tam blafal a vznikla z něho taková hliníková koule v podstatě. Jo? Takže jako je dobré do toho dávat, mít tu chladící kapalinu. Ale říkám, to bylo jenom díky tomu, že to byl v podstatě závodní motor, protože u normálního motoru by se to nepovedlo. Jo? Tam to přece jenom ty ochrany byly povypínány a nebyla tam řídící jednotka originál. Tak, takže nevýhody, Startovat musíte odlehčený motor, to znamená, musíte tam mít spojku, což je samozřejmě docela nevýhoda. Jo? To třeba u auta se nad tím ani nějak nezamýšlíte, ale například, když máte spalovací motor jako záložní zdroj, třeba jako nějakou jednotku pro zálohování třeba počítačového centra nebo tak, tak vlastně ten, nemůžete ten motor startovat s tím připojením generátorem. Musí tam být nějaká odstředivá spojka nebo něco, zase se to komplikuje. Startovat je potřeba jenom odlehčený motor. Jo, prostě. Nevýhoda, nevýhodný průběh točivého momentu. Prostě vy od nulových otáček prostě nemáte točivý moment, máte až od některých jo, prostě, a pak vám klesá. To znamená, to je právě nevýhoda vůči elektromotoru. Že ho prostě, to znamená, budeme se o tom bavit ve speciální přednášce, proto tady nechci to malovat hned na, na tabuli. Takže ten točivý moment prostě není špatný, ale není úplně ideální. Prostě. Proti tomu elektromotoru prostě, když jako člověk poprvé sedne do elektrovozu, tak prostě najednou vidí, že, se, že při tom rozjezdu se to chová nebo může chovat výrazně dynamičtěji. Samozřejmě u, to, u toho spalovacího motoru z toho ten elektromotor neudělám. Naopak, zase dneska je snaha konstruktérů i třeba vás přizpůsobí prostě přizpůsobit ten elektromotor, aby se trochu choval spíš jak ten spalovák, aby prostě se to tak dynamicky nerozjíždělo, protože potom z toho můžou vznikat zaprvé velká spotřeba elektřiny, opotřebení pneumatik a další věci, takže ono jako vš, má všechno výhody i nevýhody. Tak. A malá přetížitelnost. Jo, elektromotory mají poměrně velkou výhodu, že krátkodobě je můžete přetížit. Jo? Sice, jo prostě krátkodobě vysoký výkon, tak ten elektromotor můžu přetížit, on se sice zahřeje, jo, ale prostě pokud je to na chvílu, tak prostě, jo, to znamená nějaké prudké před, předjetí prostě, nebo nějaký manévr vyhýbací, prostě je to ono. Když to ten spalovací motor, pokud prostě e, mu ve vhodném okamžiku, okamžiku sešlápnete ten pedál plynu nebo přidáte to palivo, tak ten motor prostě ne, dál už nejede prostě, jo, a je problém, že jo, prostě. Takže prostě to přetížení krátkodobě tam není, já ten motor musím vždycky vlastně to, co mám jako maximální výkon, tak je opravdu maximální a žádná jakoby, přetížitelnost tam v zásadě není, jo? na rozdíl od toho elektropohonu. Jo? Takže to je poměrná nevýhoda i třeba pro nějaké ty stavební stroje nebo kamiony, že prostě, ten elekt... prostě pokud ten kamion přetížím a nemám to dobře zpřehodováno, tak já se nerozjedu, jo, prostě, u toho elektropohonu bych se asi rozjel. Jo? Tak, hluk, a vibrace, samozřejmě problém. Jo? Budete mít speciální předmět s docentem novotným, takže hluku a vibrací se určitě budete mít dostatek, takže nemusím o tom tady hovořit. A exhalace CO2, jsem říkal, škodlivé z hlediska skleníkového efektu. Pak máme ty kysličník uhelnatý, jedovatý, uhlovodíky jedovaté, NOxy také jedovaté a pevné částice tež jedovaté. Tak, z pohledu toho, s jakým softwarem budete pracovat, tak náš ústav je vlastně z hlediska výuky maximálně postaven na MATLAB Simulink. Takže je dobré, prostě je tady multilicence, každý student si může nainstalovat MATLAB v plném rozsahu na, své soukromy, na svůj soukromý počítač. Vlastně není nějak limitován. nemusí si ho instalovat, funguje to i v tom webovském prohlížeči, to znamená, takže ve většině předmětů se setkáte, že něco bude v Matlabu Simulingu, takže i v tomto předmětu něco bude v Matlabu Simulingu, prostě nebo tady spíš jenom to Matlabu. Je potřeba brát, že prostě je to standard automobilového průmyslu, který je dobré tušit a je dobré si oprášit první ročník bakalářského studia, jo, ale v zásadě je to, ne, nevychováváme z vás programátory, ale jenom lidi, kteří umí si udělat nějaký jednoduchý makro, něco zopakovat, co mu ustatní ten výpov, nějaký návrh třeba a podobně. A druhý software, který vlastně máme licencovaný na celou počítačovou učebnu v době výuky, to znamená v době semestru, je balík GT Suite, Což je zase v automobilovém průmyslu takový hlavní simulační nástroj pro ty simulace. Jo, není to programování, je to v podstatě takové to skládání krabiček a drátečků propojování, to znamená vlastně takové, jak se říct, modelování, ale je to na modeli jako válec, motor, auto, řidič, jo, prostě jako by skládání z těch bloků. Podobné programy, s kterými jste se můžete setkat nebo si někde teda stáhnout, jako neoficiálně, jsou program Lotus Engine Simulation, ten je poměrně už dneska moc nevyvíjený, takový zastaralý, bych řekl, takže s tím asi se nepotkáte. Poměrně hodně rozšířený asi v, ve firmě Ricardo je jejich program Ricardo Wave. Jeho firma Ricardo je vlastně vývojová firma na motory a má pobočku v Praze, takže proto vlastně ale e, říkám e, nejsem si úplně tak jistý, že mimo Ricardo se tady ten Wave používá. E, Další program, který v podstatě umí to tež, co to GT Suite, je program LMS Image Lab a Messi, no název jak dlouhý, ale každopádně tenhle program koupila firma Siemens, takže vlastně ho prodává firma Siemens. A on je takový univerzální, on umí proudové motory a klimatizace a všechno, je to takový univerzální simulační nástroj, takže díky tomu, že to vlastní Siemens, tak je to poměrně rozšířené jo, i směrem třeba k autonomním vozidlům a tady k těm věcem, takže tady na fakultě nějaké licence má, myslím, letecký ústav a energetický ústav, ale není to moc rozšířené. Jako, jo. A Relativně zajímavý program je AVL Boost. Firma AVL je jedna z největších firm vyrábějících vlastně věci pro automobilní průmysl z hlediska zkušeben, měření a vývojových prací sídlí v rakouském Grácu. A ten AVL Boost je v podstatě něco jak to GT Suite. Proč o tom mluvím? Z pohledu toho, proč myslím, že je to výhodný. Dost často se dá jako od nich třeba i získat licence zadarmo a podobně, oni dost to podporují. My teď taky s, s nimi zrovna jednáme, jestli by nám nedali, nebo v podstatě navrhují, že nám to dají taky k dispozici. Ne, že bychom to chtěli nějak nasazovat do výuky, ale samozřejmě, je, když je to zadarmo, tak je to dobrý, že jo, prostě jo. No ne, tak berte, že třeba GT Suite je poměrně rozšířený, používá se třeba v Brně hodně, používá Garet při vývoji Turbo Michadel, ve Škodovce je to nasazený, ale prostě ta cena toho softwaru, prostě ty licence jsou milionové částky, jo, prostě, jo? to znamená i pro náš ústav je to poměrně velká investice prostě za ty licence, jo, prostě, takže je to... A ne, je tam prostě nevýhoda, že tady ty fir ta firma GT Suite neposkytuje, nebo ona se jmenuje GT Soft, nemá žádné nějaké studentské verze. Jo? Dneska už jsme tak docela zvyklí, že já nevím, Ansys nebo Autodesk, prostě že existují nějaké studentské verze, ale tady prostě u toho GT prostě studentské verze neexistují. Existují verze akorát kreknuté, jo? prostě, ale ne. Ne studentské, jako, jo? takže je to trošku problém. My jsme to vyřešili tím, že opravdu celá učebna všech 20 nebo 30 počítačů tu licenci má, takže neměli byste s tím být nějak limitování, ale prostě větší rozšíření brání ta cena, jo? Třeba, že bychom to každému studentovi, jako co u nás studuje, to měl k dispozici, to zatím není. Jo? Tak. Z pohledu toho, co já tady budu vykládat a některé věci budu přibližovat, tak já vám je budu přibližovat v Matlabu na těch live skriptech, což je vlastně ta nový formát v tom Matlabu, že dokážu je kombinovat to vlastní program s rovnicemi i z obrázky a tak dále. To znamená, v zásadě třeba, když víc budete dělat na nějaké diplomce nebo na něčem si tak si tam můžete psát normální poznámky, dávat si tam obrázky a hned tomu psát ten kód, že to máte v jednom souboru přehledně v podstatě. Jo, takže to je určitě u toho Matlabu docela zajímavá věc, že vlastně tady vidíte, že vlastně tady nějaký kód zrovna účinnosti OTOVA motoru a tady je to vykresleno pod tím v podstatě v MATLABU. Jo, takže to je určitě věc, která a díky tomu, že vlastně vy si ten MATLAB ani nemusíte instalovat a pustíte si ho tady z té adresy, jo, prostě na kterémkoliv počítači, jenom z webovského prohlížeče a jo, prostě můžete to používat jako takovou. Rychlou kalkulačku, v podstatě. Jo? Takže stojí za to prostě trošku tomu Matlabu věnovat teď čas, abych aspoň byl schopen tam něco spočítat a vykreslit si jednoduchý graf. Jo? Jako, jo? Tak, no a o tom, co jsem všem teď mluvil, tak já jsem to tady zhrnul. Inspiroval jsem se obrázkem, který jsem našel. Vlastně v zásadě Evropská unie, teď, jak jsou všechny předpisy nastavené, tak Evropská unie všechno řeší takzvaně tank to wheel. Jo, prostě to znamená, vlastně chce bezemisní automobily, ale jenom jako od nádrže ke kolu. Vůbec je nezajímá, jak se ta nádrž naplnila. Jo? To znamená, to je potřeba si uvědomit, že je to samozřejmě je jako pěkné, ale nic to neřeší, že jo? prostě z pohledu světa a čehokoliv. Takže tady nahoře máte elektromobil, takže pokud vytěžím třeba zemní plyn nebo benzín, naftu, v elektrárně z toho zemního plynu, toho budu mít teda nějaký paroplynový cyklus, vyrobím elektřinu, tu dopravím do rodinného domku nebo do nabíječky a Tady zase z hlediska nabíječky, konverze do baterek a konverze z baterek mám tady tuto účinnost, tak vlastně dá se říct, že celková účinnost od dolu nebo od tady té vrtné věže až po kola je 23 jo? Když to když to vezmu po staru, to znamená, vytěžím ten benzín, nebo přesně vytěžím ropu, v rafinérii s ní vyrobím benzín, tu ten benzín naložím do cisterny a dovezu k pumpě a pustím to do toho auta. Vidíte, že jsem tam nastavil buď optimistický nebo pesimistický 26%, tak vám vyjde celková účinnost od dolu ke kolu 21, což mezi 23 a 21 už teda takový rozdíl není. Jo? A teď v zásadě, vy si teď akorát podle toho, jestli jste příznivcem tohoto řešení nebo toho, tak si budete upravovat ty čísla, že jo? protože samozřejmě e, motorář řekne 26, možná by tam mohlo být i 30, že jo? Jo? a zase vy řeknete, no ale on většinou ten motor jezdí v nízkým zatížení, tak tam bude spíš 15, to jako tady. I opravdu e, je tady jenom 76 dnešní moderní elektromobily, už mají 82, že jo? Prostě, jo? takže je to o tom, tyhle čísla a berte, že se mi tam tak trošku nastřelil podle svých zkušeností, ale netrvám na nich. Jo? To znamená, můžete si je vyměnit za své čísla, vyjde vám podle toho lepší elektromobil, nebo zase vyjde vám lepší ten spalovací motor. Stejně tak někdo řekne, no tak tady nebude elektrárna, ale bude tam fotovoltaika. No jo, ale asi v noci ne, že jo, prostě. Jo. To znamená, vždycky je to potřeba brát nějaký průměrnou, jo, třeba nějaký ten energetický mix. Takže je na to potřeba se všechno dívat trošku s větším přesahem a nejenom úzce jako, že něco je dobré nebo něco je špatné, jo? protože samozřejmě člověk jako má rád nové technologie, takže samozřejmě, když jsem nedávno si vypučil Audi Etrona, tak prostě člověk řekne: že Je to bezvadné auto, jo, 360 koní, jede to, jo? ale není to ekologické, jo? protože jsem měl průměrnou spotřebu 32 kW. Hodin, že jo, prostě to znamená v podstatě, e, sko, jo, prostě to je tak ekvivalentní, jako kdybych jezdil za 15-16 litrů benzínu, že jo, prostě, jo, protože když to má 316 koní, tak přece se s tím nebudu loudat, jo, prostě, jo, jo, to jsem, jo, takže prostě e, samozřejmě pokud si koupím drahý elektromobil s, vý, s vysokým výkonem, jo, Etrona nebo já nevím, Porsche Taycan, tak asi s tím nebudu moc jezdit ekologicky, že jo? Prostě to, to, bych si, to jsem si mohl koupit elektrickou koloběžku, že jo? Jo? Takže samozřejmě, pokud jsou zase zaměřený opravdu na tu úsporu, tak si koupím úsporný elektromobil. Jo? Samozřejmě, když, jsem se, když si člověk sedne prostě do ID3, že od Volkswagena, tak to opravdu prostě jezdí, jezdí relativně sporo, jako, usporně řekněme, i těch 18 kWh prostě na 100 km, jako rozumí číslo, i dá se, když to člověk už moc ne, nehoní, tak i třeba 15, jo. Akorát jsem si v tom trošku připadal, jak v Trabantu, jo, prostě, jo, protože to teda vevnitř to teda nemá nic čalouněného, prostě je to tam takový všechno tvrdý, úsporný, aby to moc nic nevezlo, jo, prostě, takže má to své výhody i nevýhody, jo? ale říkám, z hlediska třeba jízdních vlastností, určitě zajímavé, jo? nebo když se podíváte zase z hlediska techniky. Jo, s, podíváte se na Škodu Enyaq, je to pěkný auto jo, a je to auto, které má vzadu bubnové brzdy, jo, takže zase my už jsme to skoro chtěli zrušit z výuky bubnové brzdy, protože už to neměli ani nákladní automobily a teď už se zase bubnové brzdy vrací do sériové výroby. A proč se vrací do sériové výroby? Protože eh, centrum vývoje bubnových brzd pro eh, koncert Volkswagen je právě Škodovka. Jo, takže všechny bubnové brzdy se vyvíjí tady, takže proto Škoda en jak má bubnové brzdy, což není kritika, jo? prostě tam je, jako funguje to jo? a u toho elektromobilu vlastně v zásadě byste neměli brzdit, že jo? tam byste měli jenom rekuperovat, že jo? takže eh, asi takto. Takže já jenom říkám, ne, není to ani propagace jednoho nebo druhého, je snaha vám to v podstatě eh, přiblížit tak, jak to je a čísla si musíte vždycky a rozhodnutí to, co, na co se chcete orientovat, si musíte udělat vy e, sami. Z pohledu toho, e, případně, když budou, když bude zájem a tak dále, musíme zatím teď jak bylo to trošku omezenější, tak jsme se tomu nevěnovali, ale každopádně na ústavu máme elektrickou konu, máme hybridního superba a tak dále, takže v případě třeba nějakých, určitě se s tím setkáte třeba na válcové zkušebně a případně, kdyby někdo měl zájem, můžeme uspořádat nějaké jízdy po areálu, jako jo, prostě, nebo podobně, jako jo, kdyby to chtěl někdo vyzkoušet. Tak, No, a tady právě vidíte, to je poslední slajda před přestávkou, protože přestávku určitě chcete. Já taky. Takže tady vidíte vlastně, jak je to z pohledu toho CO2 a toho předpisu, toho flotilového průměru výrobce. To znamená, když Škodovka prostě ze všech aut, které prodá, nikoli vyrobí, tak v podstatě vidíte, že v současné době jsme tady nějak. Takže v zásadě by se všechny auta v průměru, co vyrobí Škodovka, aniž by platila pokutu, musí mít spotřebu 3,8 litrů na 100 km, což je trošku problém. Že? Samozřejmě, když se do toho započítají ty elektromobily a hybridy, tak už to vychází, že? protože to je průměr za všechny prodané auta. To znamená, a elektromobily se počítají za nulu, že? Prostě. takže to je prostě ta výhoda. Že? Jo? Ale vidíte, že kdyby se šlo klasicky, tak by jsme se pohybovali nějak e, takto. Jo? To znamená, bez elektromobilů e, je tady ta šedá čára, která je blbě vidět. jako. Jo? Prostě, ale pořád by to klesalo, jo? to znamená, není to tak, že by prostě ty produkce CO2 stoupala. Jo? Prostě Snaha byla u těch nových aut je zlepšovat motorů, takže ten vývoj by byl stále. Jo? ale vidíte, že ty předpisy roku 25, což už je právě i ta norma Euro 7, v zásadě už znamenají 3 litry a ten skok prostě vyžaduje velké prodeje elektrovozů, protože bez těch prodejů se to nedá splnit. Jo? To znamená, anebo se budou platit pokuty, že jo, prostě, jo? který samozřejmě neplatí ta Škodovka, ale platí zákazník, který si koupí to auto, že jo? protože to oni rozpočítají do té ceny toho motoru nebo toho auta s tím spalovacím motorem. Že jo, prostě, jo? No a tady vlastně už se dostáváme k té budoucnosti, kdy to teda půjde k té nule. Že jo, prostě, jo? To znamená buď 30, 35 nebo 40, to je v podstatě v zásadě nepodstatné číslo. Jo? Ale v zásadě vidíte, že nějaký trend je nastartován a je jenom otázka, jako, jak to bude a vlastně, jaké číslo se považuje za rozumné. Jo? To znamená v zásadě prostě, aby prodali, dá se říct, se prodal jeden výkonný, já nevím, Octavia RS, tak tomu musí prodat prostě třeba elektromobil. Jo? když prodají takto, jak jim z průměru to vyjde, ale jsme na těch třech litrech. Proto třeba relativně Teď narůstá ten počet prodaných těch hybridů, přestože se ukazuje, že pokud se v reálném provozu naměří spotřeby plug-in hybridů, tak většinou to moc dobře nevychází. Jo? Protože jsou to dražší auta a obecně se v těch testech ukazuje, že, si, že většinou těch plug-in hybridů si kupují manažeři a bohatší lidé a ty tak nějak doma zapomenou, to stačí do té zásuvky. Takže vlastně se z toho stává normální auto, který akorát sebou vozí 500-kilovou baterku. jo prostě Takže má to ty plug hybridy, zrovna není. Je to kombinace dvou špatných řešení, dalo by se říct, jo? Jo, když se to tak trošku vezme zjednodušeně. Jo? Ale je to možná tím, že jsme na začátku, možná, že se to podaří dovybínout a doprogramovat a zoptimalizovat, že to bude fungovat lépe. V současné době to nenasvědčuje, nebo naměřená hodnoty neukazují tyhle výsledky. Tak a je to poslední slajda, není ještě tady jedna. Kde, kde, kde si přečíst to, co tady vykládám. Jo? Takže skripta čes, česká profesora Macka z Prahy určitě se dají půjčit v knihovně, určitě se dají koupit v prodejně knih. Jo? Z pohledu nějakých výpočtů třeba i pro diplomku jsou podle mě lepší skripta profesora Berouna s tou sbírkou příkladů takže to se spíš dívejte v knihovně po, po těch dvou a pokud berete, jako, že si chcete něco dozvědět o motorech pořádně, tak jako takové standardní knížky, které opět seženete v knihovně naší, nechal jsem je nakoupit ve větší množství, tak to je Stone a Haywood. Jo, prostě to je taková učebnice nejen pro tento předmět, ale i pro předmět, co má inženýr Svída, případně i profesor Pištěk, je to tam všechno prostě v jedné. Takže pro, pro, rozhodně si toho Haywooda stojí za to, pro, nebo i pro, to, toho stouna prolistovat. Každý motorář, nebo i co chce dělat auta, by prostě si tu knížku měl prolistovat. Jo? Takže je takto. A to, co budu tady vykládat já víc, tak to je ta knížka, ten Kik Patrick Internal Combustion Engine Applied Thermosciences, která v zásadě zachytuje ty vzorce, které tady budu promítat a probírat a potom přeplňování, jo, třeba ti, co vidí svoji budoucnost ve spojení s firmou Garet nebo s jiným výrobcem Turbo Michadel, jako je třeba PBS Turbo a podobně, tak samozřejmě je knížka Charging the Internal Combustion Engine, což je v podstatě jediná rozumná knížka o přeplňování. Jo, takže to je z hlediska literatury, Většinu těch knížek v papírové podobě najdete v knihovně. Takže první co je potřeba si uvědomit, že v zásadě při řešení spalovacího motoru musím vycházet z toho, že ve většině případů to budu řešit jako otevřenou termodynamickou soustavu, protože vlastně nám do toho válce přichází vzduch a nějaké palivo a odchází nám ty emise. Jo. Samozřejmě pokud bych to zjednodušil jo, a řešil jenom ten jeden z dvých s těmi zavřenými ventily, tak bych to mohl nějaké zjednodušené výpočty udělat, ale v zásadě bych se asi nedobral stejných výsledků, jako bych potom naměřil na reálném motoru. A samozřejmě vyměňuje se energie, že jo, prostě, takže tady vlastně ten tlak plynů se projevuje silami prostě přes ojnici na, tu, na ten klikový hřídel. Takové realističtější schéma toho jednoho válce motoru s turbodmíchadlem vidíte na tomto schématu. Vidíte, že zase dělám nějakou tu kontrolní plochu a vidíte, že tady mi vstupuje vzduch ale on vstupuje pro mě, když už to počítám, tak vy už víte, že to je jako entalpie za čas. Že jo? To znamená, v, tom, v té entalpii mám schovaný nejen to, že je to vzduch, ale jaký má tlak a případně další parametry, že třeba tam mám nějaký náporový, ještě nějaký trichtýř třeba na tom sání a podobně. Že jo? Takže entalpie na vstupu a teď vám vlastně eh, to vstupuje do toho motoru z druhé strany nám tady, jak to zjednoduším, vystupují spaliny, které taky odchází s nějakou entalpií a vlastně část těch spalin předá energii te, přes ten hřídel do toho kompresoru. Že jo? To znamená, toto je tok mechanické energie, který vlastně pohání ten kompresor těmi spalinami. Takže zase se vrátíme do toho sání. Tady vidíte, že stlačím ten vzduch a já ho musím schladit tady v tom mezichladiči že dřív byl většinou mezi chladič vzduchový, dneska je to už skoro půl na půl, některé půlka motoru má vzduchové chladiče, půlka má kapalinové. No a jdeme do toho válce přesací ventil a teď vlastně se k tomu přidá to palivo, 100% energie, že? A vlastně tady vidíme, jak se nám ty parametry rozdělí, to znamená, mezi 10 a 17 procenty nám skončí v chladící vodě, toto nám skončí v čistém výkonu. To je čistý výkon, ten není to výkon, který naměříte, protože tam nejsou mechanické ztráty. To PI je jakoby teoretický vlastně výkon bez mechanických ztrát. A tady vlastně vidíte, že něco jde samozřejmě do oleje, teplo kon, září to, konvenuje to, že ten motor, jo? to znamená, mám další ztráty. Jo? Takže toto je, a tady vlastně vidíte, že na klikový řídel nám odchází mezi 35 až 47 procenty té energie, jako, jo, což je samozřejmě pak ještě budou následovat ztráty v klikovém řídelí, v převodovce a tak dále, než to dorazí na ty kola. Jo, takže toto je takové podrobnější schéma, které vlastně takhle nějak na tomto principu, když tak pracuje právě ten software GT Suite, který vlastně se snaží takhle nějak vlastně param rozdělovat ty jednotlivé toky těch energií a zahrnout co nejvíc těch vlivů prostě v tom výpočtu. Toto vlastně všechno znáte, takže já bych tady připomněl, že samozřejmě my jsme v zásadě v slediska spalovacích motorů buď pracovali vždycky s džauly, kilojouly, megajouly a tak dále, jako základní jednotka energie. Teď, jak se tam dostává ta elektromobilita, tak se tam objevují ty kilowatt hodiny. Je dobré si uvědomit, že, že i kilowatt hodina je jednotka energie. Že to znamená, není, jo, prostě není to jednotka výkonu, protože tady je ta hodina. Že jo, prostě. Takže je potřeba, dá se říct, že bych si trošku teď zase osvěžil ten přepočet, který tady máte napsaný mezi jednou hodinou a kJ, protože to bude čím dál víc potřeba. Jo? Vnitřní energie, to je jasný, to je ta energie vlastně toho plynu který vlastně představuje ten vzduch a ten vypařený benzín třeba v, té, v tom válci a protože je to vnitřní, to znamená, jak to vždycky připomínám, je to energie, která je svázána s teplotou, to znamená, je to míra nadrženosti těch molekul něco udělat jako jo a udělají to teprve, až se ten píst posune. Teplo už není energie, přestože má stejnou jednotku, ale teplo je od někud někam. To znamená, teplo se vždycky transformuje, vždycky má ty dva indexy. Jo, na to pamatovat, že prostě teplo je z nějaké teploty na nějakou. Jo? Takže nezaměňovat, má to stejnou jednotku, ale energie a teplo jsou v zásadě rozdílné veličiny. No. A vidíte tady takový ten základní vztah, který byste si určitě měli pamatovat, i když samozřejmě možná už je to na vás příliš jednoduché, ale přesto bych si tu kalorimetrickou rovnici pamatoval, jako abych si věděli, že to teplo vždycky souvisí s kolik toho ohřívám nebo ochlazuju, nějakou kapacitu a pozor na to, ta kapacita záleží na tom, co ohřívám. Když je to vzduch, tak je ta kapacita kolik tisíc, že vzduch má kapacitu přibližně tisíc CP, že jo, prostě. Když to je voda, tak je to 4200, že to znamená, když to bude olej, tak je to třeba 2800, to znamená uvědomit si, že vlastně záleží na tom, o jakou látku jde, a pak tam mám ty teploty. Máme tady napsané velkými tečkami, takže by měly být v kelvínech, ale vidíte, že je to rozdíl, takže můžu dosadit stupně Celzia. Takže takto. Jo? No a Teď něco nového proti termodynamice. My jsme vlastně vždycky potom dál pracovali s prací. Že jo? Práce je taky v džaulech, že jo? jak to teplo, je to taky od někud někam, protože ten písce se posune z jedničky do dvojky. Ale motorář má radši než práci kroutící moment jo? nebo točivý moment. Jo? To znamená, práci je relativně uměrná veličina. MK, někdy se říká, říkám, točivý, prostě krouticí, dáte spíš z mechaniky, že se něco překroutilo jako negativní, takže to, tomu točivý se říká, že to je taková pozitivní, že jo, protože chceme, aby se to točilo, ale význam je samozřejmě ten, tý, že to síla na, na rameni, že jo, prostě. Takže v zásadě z hlediska motorů je podstatný samozřejmě ten krouticí nebo točivý moment ale lidi mají rádi výkon, že jo, prostě, takže samozřejmě, když ten mk vynásobím omegou, neboli 2pn otáčkami, samozřejmě otáčkami za sekundu a mám točivý moment v newton metrech, tak mě vyjde výkon ve vatech, že jo, prostě. Samozřejmě asi si to přenásobím tisícem na kilowatty. Nebo podělím tisícem na kilowatty. Ale v zásadě toto. Takže jenom, abyste si uvědomili, že tam, kde mám v termomechanice Ačko, tak si tam klidně můžu dát MK. Protože mezi Ačkem a MK je jenom konstanta a jaká konstanta 2P. Jo? Jo, takže v zásadě vlastně. Je to uměrný, akorát se to liší tím dvě P. Takže z tohoto pohledu, vlastně opravdu to, co jsme všude v termomechanice měli Ačko, my tady klidně můžeme nahradovat tím MK, což je těm motorářům blížší. Tak, takže to mám i tady. Samozřejmě standardem je SI soustava. Ale motoráři nebo zákazníci, kteří kupují auta, mají rádi koně. Proč? Protože kilowatů mám vždycky méně než koní, že jo? Prostě, jo? což je jo, z marketingového hlediska podstatné. To znamená, v zásadě kůně je nějakých 0,7 nebo tady někde přepočet 0,46, dole máte 7,46, to znamená, je to v podstatě tři čtvrtiny prostě kilowatů. Jo, to znamená, že těch koní víc. Jako, jo. jinak definice samozřejmě tady máte, jak k tomu ten vat dospěl, když ten kuň definoval. Prostě, ale pozor na to z pohledu nějakých přepočtů, že není francouzský kůň stejný jako anglický a německý. Jo, takže prostě většinou vlastně u těch motorů se používá buď zkrátka HP, jo, prostě, což je britský kuň, jo, a nebo PS, což je německý kůň, jo, Francouzského koně jsem, jsem moc asi už jsem neviděl, jako jo, použitý, ale možná nečtu francouzskou literaturu. Jo, takže pozor na to, liší se to v nějakých malých přepočtech, jo, takže prostě jenom, když něco převádíte, tak spíš si to uvědomit, že prostě je tady ta historie. Já bych se těm konům, rozhodně v diplomce bych se tomu vyhýbal, prostě to nechme jako do těch motoristických časopisů, jako jo. Tak, stavové veličiny, zase všechno znáte, slajdu znáte úplně, jo? akorát vidíte, že jsem tam něco přidělal. Jo. Vidíte, že tam v té slajdě přibyl, tady, tady, u toho měrného objemu, přibyl objem, to, má, co jsme měli v termometrice, a přidal jsem tady úhel otočení klikového řídele. Prostě v okamžiku, když řeším spalovací motor, tak vlastně motoráři vlastně všechno vlastně primárně stahují k otočení klikového řídele. Jo? Proč? No, je to jednoduché. Prostě pokud mám ten klikový mechanismus, tak tady mám to otočení. Když tady otočím o jeden stupeň, tak se ten pís pohne o nějakou kousku, to znamená mezi... Úhlem, tady otočení té kliky a objemem je zase nějaký vztah, přesně daný geometrií, délkou ojnice a poloměrem. To znamená, a vzhledem k tomu, že úhel se dobře měří, že prostě tady přidáte nějaký kolečko z, třeba z ze zubama a dáte snímač a můžete měřit úhly otočení, když to objem válce se měří blbě. Jo? Prostě tady někde mít čídlo, který měří třeba tuto hranu, to by bylo blbě, na, se realizovalo, protože je to všechno zavřené. Takže dost často vlastně my tady budeme mít, znáte diagram samozřejmě PV, nemusím malovat, že prostě diagram tlak objem, kdež to motoráři umí namalovat i diagram PFI. Jo, to znamená na úhlu. Jo, takže pozor na to, že úhel vlastně je ekvivalent objemu, dalo by se říct, přes nějaký vzorec, který se naučíme odvozovat, jo, ale až příští týden nebo za 14 dní, záleží, jak budu rychlý. Jo, vlastně příští týden to dobrý, v pondělí nám nic neodpadne, odpadne úterní termomechanika. Tak, Takže dáme na tlak. Tlak je u toho, motora, u toho motoru rozhodující, že jo? protože jde o ten tlak na ten píst. Všichni víme, že tlak je plocha, ta síla krát, lomeno plochou. A pozor na to, zase vždycky je dobré si mít jasno, o jakém tlaku mluvíme. Myslím si, že už to zase z termomechaniky máte zažitý, ale je dobré si uvědomit, jestli je to tlak nebo přetlak. Jo, když se s někým bavíte a on vám řekne, turbon to tlačí 100 kilopaskalů, tak vy víte teď co? No, že to asi myslí přetlak, protože kdyby myslel, že je to absolutní tlak, tak by tam nebyl žádný, tak by to nebylo turbon protože barometrický tlak je taky 100, že jo, prostě. Takže je dobré si vždycky uvědomit, jo, každý to udává jinak. Plus bych teda ještě řekl jedno úskalí, prostě ve firmách, jako, jo, prostě málo kdo mluví v kilopaskalech nebo v paskalech nebo v megapaskalech, všichni mluví v barech. Jo? Prostě když se s kýmkoliv bavíte, tak prostě tlak oleje tolik barů. Takže to je potřeba si do té hlavy dostat, protože pokud se budete s nějakým člověkem bavit na zkušební a budete na něho mluvit v kilopaskalech, tak se nedomluvíte. Prostě, jo? prostě je to takový, ty bary jsou prostě zažitý. Prostě jeden bar, 100 kilopaskal, převod musí mít stále v hlavě, jo? prostě převádět. Jo? Prostě je to tak, že prostě jako v té technické Praxi ten bar je takový oblíbený. Prostě jo. Tak, takže pozor na to, stejně tak potlak. Uvědomte si, že spalovací motor docela dost často pracuje s potlakem, že jo? protože když tam máte zavřenou škrtící tlapku, psání vzniká potlak, jo? potřeba s tím uvažovat, nebo máte posilovat řízení u auta, který je založený na potlaku, právě že si ho bere z motoru, nebo je tam vývěva. Jo? Prostě, takže v tom autě se setkáte i s aplikacemi z pohledu potlaku. Jo? Takže vždycky pozor na to, pamatovat vždy na to, jest, abyste se bavili o správné hodnotě, jestli je to předtlak, potlak, absolutní tlak. No a samozřejmě se nám to ještě celé komplikuje, protože samozřejmě Dost často v tom potrubí to proudí, že jo, prostě, a vy už zase máte termomechaniku, víte, jak je proudění v potrubí, že je tam nějaký statický tlak, že je tam dynamický tlak právě, neboli ten tlak způsobený vlastně od toho proudění, od té entalpie chodící se, to znamená, je dobré si všechno toto. Připomenout a dostaneme se k tomu při výkladu přeplňování. Já se tomu tady tak teď nebudu věnovat, ale jenom tady vlastně vidíte na této slajdě: máte všechny ty názvy tlaku, s kterými se můžete setkat a je dobré v tom mít trošku jasno. Zase je dobré si připomenout, že v zásadě. Dneska se snímače tlaku, které budete používat na autě, a jako na každém autě je těch snímačů tlaku dost. No, určitě je snímač barometrického tlaku na motoru, většinou je tam snímač absolutního tlaku nebo prostě vzduchu. Je tam minimálně dva snímače tlaku oleje, protože zase se to musí kontrolovat. Je tam většinou snímač tlaku na. Filtru pevných částí nebo diferenčního tlaku. Takže těch snímačů je tam relativně dost a o tom se budeme bavit v letě v experimentálních metodách. A většina těch snímačů je založeno na nějaké deformaci nějaké membrány. Jo. Takže nebudem to tady rozebírat, není to náplní, jenom abyste si, ale já jsem to tady dal schválně z pohledu spíš tady toho spodního obrázku. Tady vlastně vidíte ten snímač, o kterém se teď bavíme. Je tam nějaká deformace tady té membrány, tady toho hnědého dílu. A vidíte, jak se liší provedení absolutního snímače tlaku, snímače, který měří rozdíl tlaku a snímače, který měří e, přetlak, no? To znamená, vidíte, že vlastně problém snímače absolutního tlaku, proč jsou relativně drahé, je to, že tam v tom prostoru pod tou membránou musí být vákuum. A musí tam být pořád, že jo? ne jenom chvíli, když to vyrábím, ale celou dobu provozu. Že jo? Pokud tý, rozdíl tlaku a přetlak je to tež, akorát u rozdílu tlaku z jedné strany pouštím ten druhý tlak a u přetlaku mám barometrický tlak. Jo? Takže tam vlastně ten rozdíl, ten provedení těch snímačů je relativně e, stejné. Jo? Takže to jenom si tady jako, a říkám, těch typů snímačů je plno, budeme se o tom bavit v experimentálních metodách. No a my se tady budeme jednu přednášku věnovat pojmu indikování spalovacího motoru. A to je tady na tom modrém obrázku dole. Když slyšíte pojem indikace, tak to je speciální pojem pro, pojem pro měření tlaku ve válci spalovacího motoru v závislosti na úhlu otočení klikového řídele. Takže pojem indikace je... Takhle složitě řečeno, to znamená, vidíte, že tady na klice je čidlo, které měří ten úhel, který, o kterém jsem mluvil, a na základě tohoto úhlu přes tady tu krabičku to měří tady ten tlak v tom válci. A už na obrazovce se mi kreslí PV diagram, třeba. Jo? A uvidíte to v laboratořích při reálném provozu motoru. Jo? Takže indikace motoru je hla, jedním z hlavních nástrojů vlastně konstruktéra spalovacího motoru. Tak, tady vidíte, jak vypadá indikace 12-válcového motoru Mercedes závodního motoru, nejakého z kamionu, ale ze závodního motoru. Jo, vidíte, že teda byste jich tady měli napočítat 12 těch špiček ale podstatné je, že právě protože u toho závodního motoru se tam blbě umístuje snímač tlaku, tak tam tady byly použity snímače tlaku ve svíčkách. To znamená, vidíte tady svíčku, ve které je namontován vevnitř, vidíte tam ten káblík bokem, tam je. Takže tomu se budeme věnovat ve speciální přednášce. Je to jedna z věcí, které byste měli rozumět a je to podstatné prostě pro vývoj motorů. Tak, No, a tady máme to dynamické měření tlaku. Jo, zase je dobré si uvědomit, že platí ta Bernulího rovnice. A e, připomeňte, jo, opravdu se na to podívejte a ujistěte si, jestli opravdu Bernoulliho rovnici umíte, protože. Když se na ní ptám u státnic, u státnic tak se moc většinou nedo, nedo, ten výsledek nedob, nedozvím, takže je dobré si to připomenout. A je dobré si připomenout, jenom tady, abyste si uvědomili, že ta Bernoulliho rovnice, tak jak ji máme tady uvedenou, platí pro konstantní teplotu. To znamená, vlastně tady, prostě, když měřím něco tady touto sondou, tak předpokládám, že tam vlastně se nemění teplota. Jo, proto tam vlastně můžu pracovat s tou dá se říct, střední nebo konstantní hustotou. To jenom, abych teda připomněl, že potom, jak budeme k přeplňování, tak se nám tam stane ta hustota proměná, protože samozřejmě bude se měnit ta teplota. No a v zásadě při testování jak motorů, tak automobilů se poměrně často používají pitotové trubice. Takže ta prandltová trubice to je vlastně takový speciální případ té pitotky a moc se to tak úplně v tomto provedení nepoužívá, protože je to tak, už je to trochu větší a někde do potrubí se to nevejde. Takže s tou pitotkou se určitě setkáte, ať se budete zabývat auty nebo motory, prostě, takže vědět, jak z pitotovy trubice vypočítat rychlost, ten vzorec, že odvodit z té Bernoulliho rovnice, vzorec se určitě neučím na spaměť, ale umím si ho z té Bernoulliho rovnice odvodit, a mám tady teda ten si uvědomit, jak je to s tím měřením tlaku dynam, celkového. Jo, já bych teda ještě, to bych možná připomněl, to vždycky v tom taky vzniká zmatek, takže opakování, když to budu říkat víckrát, takže ještě, když mám to potrubí, tak pitotová trubice, tady se měří tlak celkový, jo? dost často se setkáte s pojmem totál. takže celkový nebo totální tlak, jako jo? bohužel třeba právě, když budete pracovat s tím GT, že je tak manuální, všechno je to v angličtině, takže proto takto. A odběr statického tlaku někde na to. Jo? Samozřejmě vždycky je dobré si uvědomit, že i na tom odběru toho statického tlaku záleží, když tam uděláte, necháte nějaké ostré hrany a podobně, tak to není ono. Ono někdy je lepší, když prostě se to tak zasadí do toho a jsou tady kulaté hrany, proto aby to bylo co nejméně ovlivněno nějakou tou dynamickou složkou. Jo? Prostě ten odběr toho statického tlaku. Jo? Samozřejmě tady většinou se to používá k nějaké diagnostice, ladění, jak to není tak kritické, jako když děláte návrh prostě pitotovy trubice pro dopravní letadlo. Že jo? Protože tam, když pitotka selže, tak většinou letadlo spadne, takže tam je to trošku náročnější z pohledu návrhu, ale samozřejmě dobré naměřit to, co, co je správné. Takže, ale budeme se tomu věnovat v experimentálních metodách. Takže to bylo k tlaku, k teplotě platí to, že samozřejmě všechno počítám, hlavně v, Kelvinech. Jo? Prostě s těmi stupni Celsia bych pracoval vždycky relativně opatrně a jenom pro zobrazování výsledků. To znamená radši prostě vždycky jo, pracovat v Kelvinech, prostě ať se s tím v těch výpočtech nedojde k nějaké chybě. Jako to se týká samozřejmě například i v těch výpočtech v tom GT Poweru nebo GT Suite. Tak, další věc, délková roztažnost nebo teplotní roztažnost, jo, hlavně tady ta lineární jakoby na délku, je to potřeba si uvědomit, že ten motor máte studený, a pak, pak ve skutečnosti ten motor má, když se tam rozehřeje ta kapalina a všechno, tak v hlavní, většina těch dílů má, řekněme, 100 stupňů Celsia, ale ty hlavní díly, jako je válec, píst, prostě můžou mít teploty třeba 300 i více stupňů, takže jsou tam rozdílné ty roztažnosti a ono se to musí hýbat, a i když je to teplý, a i když je to studený, jo? protože bylo by to blbý, kdyby se to hýbalo jenom teplý, jo, byste to nenastartovali. Jo? Prostě, jo? Takže je potřeba s tím počítat. Jo, při tom návrhu, což je docela jako e, do, problém prostě při tom návrhu. Takže vždycky si uvědomit, že každý materiál má, e, já to přeskočím, pak se vrátím jinou tu roztažnost, jo, prostě to alfa jo, jinou měď, jinou ocel a uvědomte si, že v tom motoru třeba blok máte z nějaké hliníkové slitiny, píst máte z jiné hliníkové slitiny, pak tam máte třeba nějaký díl z ocelí, jo, prostě, nebo píst můžete mít ocelový, jo, prostě můžou různé varianty a tím pádem tam máte ty různé roztažnosti. Plus, Někde se dávají nějaké keramické povrchy, což v podstatě se dostáváme do té oblasti. Řekněme, tady máte ten sklo nebo křemen, jenom jako příklad. Jo, to znamená, pokud tam mám nějaký keramický povlak a dám ho na ocelovou součástku a ono se to roztahuje jinak, tak mě ta keramika popraská. Že jo. Takže je potřeba na tyto věci trošku pamatovat, jo, ne, jo, i tady. V z pohledu, budete se s tím bavit i v simulacích, že jo, s automovém průmyslu nějaké výpočty z hlediska teplotního namáhání a já se vrátím zpátky, jo, koleje prostě samozřejmě, každý ví, že prostě v současné době se už povrazují prostě takzvané bestykové, to znamená svařené koleje, ale díky tomu tam v nich vzniká samozřejmě namáhání, že jo, prostě protože dřív tam byla ta mezera, aby se to tam mohlo No a schválně tady toto je píst z jedna 1.4. motoru, že jo, z Volkswagen nebo Škoda, podle toho, jestli jste, jako, jakou značku máte rádi, ale všechny jsou stejné, ty písty. Takže vidíte, že teda za prvé už tvarově tam toho moc jako nezůstalo z toho pístu, a za druhé je dobré si uvědomit, že ten píst právě protože je ta rozdílná roztažnost vlastně není kruhový, on je oválný, že jo, prostě, to znamená, vlastně právě teprve, až se zahřeje, tak se z něho stane válec, že jo, prostě, ale studený je, není kruhový, že jo, prostě. Takže to, to si zase připomenout, co vám bude vykládat kolega Svída, potom i v simulacích, že teda zrovna ta teplotí roztažnost nás, teda motoráře, jako docela zlobí, jo, Samozřejmě zlobí to i v současné době v elektromobilech, ale to není tenhle případ té teplotní roztažnosti, ale problém prostě palivo, šlánku je taky, že když tam dojde ke zkratu, tak většinou dojde k tomu, že tam dojde k nějakému vývoji plynu, tím pádem se ten článek nafoukne, že jo, prostě, takže je to taky ten problém te, toho zvětšování objemu v daném prostoru, kdy vejde, dochází k velkým silám a pak třeba dojde k tomu výbuchu toho elektromobilu nebo nějakého Prostě takže na to je potřeba vždycky pamatovat, že prostě v okamžiku, když se to nemůže uhnout, že ty síly jsou poměrně značné i tady u té roztažnosti. Tak, umístění teploměru, zase prostě umístění teploměru na tom motoru, zase si připomeňme, že máme minimálně dvě teploty v sání motoru, teplotu vody tam má minimálně taky dvakrát měřenou, teplotu oleje taky dvakrát, jo? na výfuku No, většinou tam taky bývá čidlo teplotní, ale spíš ne, jako jo, ale může být. Jo. Takže těch čidel teplot v tom autě je taky dost a musí se umístit tak dobře, aby to vydrželo dlouho. Tady jsou spíš ukázky nějakého experimentálního umístění třeba termočlánku, když potřebuju třeba měřit teplotu ve válci, Jo, prostě nějak přesně nebo něco, tak prostě se dají i tady takovéhle speciální instalace těsně pod povrch zavrtat, jo, prostě budeme se o tom bavit experimentálních metodách. Tak, takže to jsme probrali, tlak, teplotu a objem a to, že vlastně objem plynů souvisí se stavou rovnicí, vlastně všichni víte, takže to je jenom tady připomenutí. Zase ve spalovacích motorech se obecně pracuje jak s měrným objemem, tak s hustotou. Jo? Prostě někdo má, někdo má radši v těch vztazích ro, někdo to malé ví, prostě, takže já se držím spíš těch výpočtů z té termomechaniky, abych vám to nedělal větší zmatek, takže s tou hustotou méně pracujeme, ale například hustota nasávaného vzduchu je častější parametr než měrný objem, že jo? takže asi tak. Jo? S No a dostáváme se k problému, zase tuhle slajdu znáte, ale já bych, v čem se tady najednou to změní, je to, že vlastně my jsme všechno počítali v termomechanice jako ideální plyny. Jo? Ale teď už jsme v magisterském studiu, takže vlastně spalovací motor už se nepočítá jako s ideálním plynem, ale počítá se jako nedokonalý plyn, to znamená vlastnosti toho plynu, to znamená v zásadě CV nebo CP, se bere jako funkce teploty. Jo? To znamená, je to nějaká křivka. Prostě. To znamená, tím pádem se to celé komplikuje, protože to nemůžu počítat na kalkulačce. Že jo? Prostě, je to potřeba v nějakých iteracích nebo v Excelu nebo minimálně, nebo v tom Matlabu doporučovaném prostě počítat, protože to už jako na kalkulačce nedám. Jo, takže v zásadě a proč? No, protože nasávám vzduch o teplotě 20 stupňů a nejvyšší teplota v plynu ve spalovacím motoru je 3000 Kelvinů. Jo? Prostě to znamená, ten rozptyl teplot je tak velký, že se zásadně mění vlastnosti toho plynu. Jo? Takže plus nasávám vzduch a přidávám do toho benzín, ale Větší část toho cyklu probíhá i to hoření a spalování, to znamená, mění se mě vlastně ten plyn vevnitř. Jo? Vlastně já začnu počítat PV diagram a na začátku mám vzduch a na koncu mám CO2, takže já to musím v průběhu toho výpočtu vlastně vyměnit tu látku vevnitř, co jsme samozřejmě, když jste počítali v termomechanice nějaký motor ve cvičeních, tak nic takového jste nedělali. Takže stavou rovnici si tady samozřejmě odvozovat nebudeme, protože ji všichni umíte. Že jo, prostě. To znamená P krát V se rovná RT, takový základní vztah pro ten výpočet toho měrného objemu, když znám tlak a teplotu v kelvínech. Zůstalo to tam. Zase, pokud potřebuju to R, tu plynovou konstantu, tak pro jednoduchost si vždycky pamatuju, že se to dá vypočítat z toho RM, z té univerzální plynové konstanty lomeno m, ale na druhé straně my už jsme trošku dál, takže vy byste si spíš měli umět najít tabulku, kde to najdete přesně. Jo, to znamená zase, když řeším termomechaniku, v základním příkladu dobrý, ale vy, když už budete třeba počítat něco do diplomky, tak byste si to malé r měli najít v tabulkách minimálně nebo na webu. Jo, prostě správnou hodnotu. Jako, jo. Tak, jiné tvary stavové rovnice, zase hlavně ten P krát V se rovná MRT, je dobré vědět, když třeba budu potřebovat vypočítat množství vzduchu v sání motoru, že to jsem zrovna říkal, místo té, že vlastně když mám dneska zážehový motor, tak bude tam nějaká ta váha vzduchu, která je tam nějaký ten vyhřívaný element, nebo dřív tam byla nějaká ta klapka. Dneska ve většině motorů je absolutní snímač tlaku, Jo? a z toho pčka, teploty, to m to vypočítává řídící jednotka, že jo? nemusí se to, nemusí, jo, takže změří se to z tlaku a teploty, ale musí to být absolutní snímač tlaku, jo, nemůže tam být relativní snímač tlaku. Tak, plínové kapacity opět známe a ví, co vlastně zase taková věc, kterou byste si měli vždycky hned vybavit, CP je větší než CV, že jo, prostě kapacita při konstantním tlaku je vždycky větší než CV. To si pamatovat a proč si to pamatovat? Prostě při konstantním tlaku se hýbe pís, takže v tom CP je schována jak vnitřní energie, tak vlastně změna tlaku, neboli CP je svázáno s entalpí a CV je svázáno s čím? S vnitřní energií. A entalpie je víc než U. Takže pamatovat si, že H, no, dám velký, H je víc než U, jo? a s tím pádem CP je víc než CV. Jo? Tak, Majerů vztah, zase super důležitý vztah, přestože ho znáte a je potřeba si ho stále připomínat. Vidíte, co jsem teď řekl, že vlastně vy, když znáte to CP, budeme, za chvíli si o tom něco řekneme, jak ho znáte, tak vlastně vy dokážete z toho CP spočítat to CV i to R, protože vlastně to CP je funkce teploty. Třeba tady vidíte ten polodokonalý plyn. Jo, toto, je polo, toto je ideální plyn, že jo? Toto je graf pro ideální plyn, kdy konstanta CP je konstantní, že nezávislá na teplotě i CV je konstantní, jo? to na tom spodním obrázku vidíte, že vlastně to CP roste. Jo, mohla by to být křivka, ale tady jsem to nakreslil jako přímka. CV taky roste, ale rozdíl je vždycky R. To znamená, vlastně ten majerův vztah platí i pro ty polodokonalé, i pro ty reálné plyny. Jo? To znamená vždy si uvědomit, že vlastně to r je ta konstanta mezi tím cv a cp a primární informaci, kterou hledáte, je cpčko. Jo, v tabulkách nebo v nějaké literatuře, v softwaru, vždycky primární je to cp a teprve z toho se počítá r, případně cv. Jo? A velice důležitá konstanta je to kapa. To je polasonová konstanta, což dělá ten poměr cp co v, ale pro vás opět je potřeba, že je to potřeba hledat v tabulkách. Jo? Tady ty hodnoty, které tady máme, ty jsme se, jste se naučili na zkoušku z termomechaniky bez vlá, ale samozřejmě pro reálné výpočty je tam potřeba hledat reálná čísla pro skutečné plyny, s kterými to počítáte. Jo? To znamená, už jsme zase o trošku vejš, takže je potřeba hledat reálná čísla. Takže já to možná přeskočím a tady právě vidíte tabulku, když se podíváme třeba na dusík, tak vidíte, že my jsme si říkali, že dusík 28, ale on ve skutečnosti má molární hmotnost 20,02, plynovou konstantu má takovouto, CP má takovýto, CV takový, kapu má 1,4, a to poslední je co? To je viskozita. Tu zatím jsme do výpočtu nepotřebovali, ale většinou ji potřebujete. Jo, to znamená, vidíte, že třeba to kapa, kterou já jsem, my jsme se většinou v termomechanice říkali, dosadujte 1,4 nebo 1,41. Ono ve skutečnosti samozřejmě se to trošičku e, liší prostě podle plynu a najdete to prostě tady je jenom výběr. E, najdete to v těch knížkách, které jsem doporučil v předchozí prezentací jako pro různé plyny. Jo. Takže tak, jo, to znamená, tady tato slajda platí pro takové výpočty, když něco potřebuji rychle udělat, ale říkám, teď už jsme dál a pokud chci třeba něco počítat na diplomku, prostě podrobněji, tak si radši ty hodnoty dohledám v literatuře přesné, než bych je hledal z těch zjednodušených vztahů. Tak, tady vidíte právě třeba příklad vlastností plynu pro zážehový nepřímo motor. Vidíte, že vlastně Rko směsí, to znamená vzduch s benzínem, má Rko 274,7 kdežto spaliny, to znamená po spálení, to znamená směs CO2, H2O a do čeho, je 289,1 a vidíte, jak se změnila kapa že Z jedna, tři, dva, jedna se vám změní na jedna, dva, sedm během jednoho cyklu. Jo, to znamená, vy, když jsme počítali v termomechanice ten... Tady Za chvíli to i promítnu, ale pro připomenutí, že namaluju nějaký ideální cyklus otův, že jo? tak když, jsme to, když jste to počítali v termomechanice, tak jste všude měli stejný plyn, že jo, prostě. Když to my najednou máme tady jiné erko, tady otuď jsem jiné erko a otuď sem zase jiné erko, že jo, prostě. To znamená vlastně, se nám to mění v průběhu prostě, jak se ten úhel vlastně klikového hřídelu otáčí. No a tady vlastně vidíte výsledky, to znamená, vidíte tady právě průběh, CP a CV prostě v závislosti na teplotě v kelvínech, na té ose dole, Xové, jak se to mění. Jo? Nebo tady vidíte, jak se mění kapa. Modrá je pro směs vzduchu s benzínem a červená je pro spaliny. Jo? A tady to vlastně, tady je CP, CV. A tady vidíte už ten PV diagram, spočítaný vlastně jako ten ideální, ideální plyn, to znamená, to je ten modrý, pak to červené je, že je to po částech konstantní, ale už je to zpřesněný, a to zelené je vlastně, když už je ta závislost těch CPček přesně závislá na té teplotě, jak je to tady nakreslený. Jo? vidíte, že vlastně ten ideální výpočet vám nadhodnocuje. To znamená, to, co jste počítali do posud a co umíte počítat s tou konstantní hodnotou, tak vám vlastně dává větší výsledky, než je realita. Jo? To znamená, každé to zpřesnění nám vlastně to zhoršuje. Že jo? Prostě. Takže to jenom si je dobré uvědomit, proč vlastně je to potřeba počítat s těmi reálnými vlastnostmi těch plynů, protože vlastně se to přibližuje realitě. Jo, protože když to ještě z ten motor bych změřil, tak to bude ještě menší než to zelené, že jo, prostě, jo, když to budu takzvaně indikovat. Jo. Tak, e, už, se, už budu pomalu končit, abych se nezapomněl, abych si něco nechal na příště. Takže dobré si uvědomit, že musíte umět směsi, protože benzín vlastně je vzduch, vzduch je dusík a kyslík, ale samozřejmě benzín se taky skládá z různých uhlovodíků. Tam není jenom jeden typ uhlovodíků. Jo? Prostě o tom budeme mít speciální přednášku. Takže všechno o směsích. Spaliny už jsme si vysvětlili CO2, CONOX, NO, prostě uhlovodíky. Prostě je to zase široká, široké spektrum plynů a je potřeba v každém okamžiku vlastně pracovat s těmi směsi. S čistým vzduchem pracujete jen u větového motoru kousek. Že jo, prostě. Připomínám, že pro nás jsou podstatné samozřejmě to složení těch. Zase umíte hmotnostní zlomky, objemové zlomky, to všechno znáte, víte, jak se to liší u vzduchu. Je dobré si uvědomit, že emise spalovacích, jo, když třeba vám měří někde emise ve stanici, třeba když si děláte tu nálepku emisní, tak všechno jsou to měření objemových zlomků. To znamená, všechny měřiče, vlastně měřící koncentrace plynů pracují většinou s objemovými zlomky. To znamená, ty hmotnostní zlomky se je z toho potřeba dopočítat. Protože samozřejmě pro výpočty vy potřebujete to hmotnostní složení, jak už víte z termomechaniky. Jo? připomínám Daltonův zákon, protože s tím se zase setkáte, protože vlastně Daltonův zákon vám říká, že tlak směsi plynů se rovná součtu parciálních tlaků jednotlivých složek. Takže vlastně tady, když mám tu bombu a mám v ní prvně helium, ty modré kuličky, pak mám, dá se říct, stejnou bombu a mám v ní modré kuličky argonu, a když do stejné bomby nárobuji jak ty modré, tak ty fialové, tak vidíte, že se mi ten tlak zvětší. Že jo? To znamená, je to součten těch 200 a 400. Protože logicky vlastně tlak je nějakým projevem těch nárazů, těch kuliček do zdí, že jo? Takže těch fialových jsou tam čtyři, tak to naráží jenom 200. Modré je tam kuliček víc, tak to naráží 400. A když tam bude v obojí, tak to bude 600. Proč o tom mluvím? V souvislosti se spalací motory to hlavně souvisí s otázkou třeba vlhkého vzduchu nebo právě nějakého míchání při těch recirkulacích spalin a podobně. Tam často se právě s těmi parciálními tlaky pracuje, takže pamatovat na to, že to budete potřebovat. Tak, přepočty zlomků umíte převádět x na v, prostě platí jo, nezaměňovat. Vlastnosti směsi vidíte, že vlastně ty, ta vlastnost, která vás nejvíc zajímá, to znamená, to CP nebo to Rko souvisí s hmotností, to znamená s hmotnostními zlomky. Jo? Takže proto říkám, že je potřeba přeskočím, abych to nějak dohnal. Tak, takže tady právě pamatovat, že to RK, které potřebujete pro ty výpočty, souvisí s motnostním složením a jak jsem říkal, dost často máte k dispozici objemové složení, tak proto ty přepočty stejně tak s tím CP. Pozor na to, u spalovacího motoru se většinou pohybujeme u více atomových plynů. Že většina, vy jste, když jste studovali termomechaniku, tak většina příkladů byla na vzduch nebo na nějaký dusík, kyslík, takže všechno to bylo dvouatomové a moc jste se čím moc nezabývali. Uvědomit si, že benzín, prostě tam jsou molekuly H8, C16, prostě velké molekuly prostě těch uhlovodíků, nebo je tam metan, že zemní plyn, CH4, prostě CO2, prostě je tam prostě ty více molekul, více atomové molekuly. Jo, takže pozor na to, že i to kapa prostě je na najednou docela proměná hodnota, není to jenom to 1,4. Zase si to uvědomit, že ta realita toho motoru je trošku horší než ta e, teorie z, z bakalářského studia. Tak, přeskočím vlastnosti vzduchu. Vlastně zase známá slajda třeba v GT Suite samozřejmě je to zadáno, nemusíte zadávat, protože si to ten software má v sobě. No a tady toto je dobré si připomenout, protože zrovna s takovými to příklady se dost často právě při tom počítání těch motorů setkáte. Někdy máte, že vlastně se otevře nějaký ventil a něco se tam přepouští, to je příklad otevření třeba sacího ventilu do motoru, nebo naopak zase míšení za stálého tlaku, to jsou prostě výfukové svody. Jo, to znamená například, pokud mám čtyřválec, který má vypírání válců, že třeba těch dvou prostředních, jak mají Volkswageny, tak já třeba chci počítat teplotu spalin že jo, před turbem, tak v zásadě mám ze dvou válců měde teplý, ze dvou měde jenom vzduch, jo, tak potřebuju prostě e, tady tyto výpočty, abych se dopočítal, jaká bude teplota spalin, abych udělal nějaký odhad třeba pro ten návrh. Takže není to prostě nějaká abstrakce, opravdu se to budete potřebovat pro v té konstrukční praxi. Tak, no a tady je právě ukázka, jak vlastně Známý příklad z termomechaniky právě udělaný v tom matlabovým live scriptu, to znamená vlastně a vytištěný do Wordu, takže vlastně takhle vlastně vidíte, jak ty výpočty můžou vypadat, když si to doma zase dáte do matlabu zpátky, tak vám to bude fungovat, anebo si stáhnete přímo ten matlabový kód. A e, vidíte, že vlastně vzorce zapisuju tak, jak znám, a hned vedle mi to píše výsledky. Že jo? To znamená, vidím, kolik je tady RCO2, vidím e, hmotnostní zlomky, mám tady kontrolu, že mi hmotnostní zlomky vyšly jedna a tak dále. To znamená, e, podle mě ty příklady v tom Matlabu prostě odcípají, cokoliv potřebuji spočítat, že jo? tak prostě je to lepší než na té kalkulačce. jako jo? Prostě. Jo? Plus, pokud, jo, takže. Tak to jsem tady dal nějaké ukázkové příklady, přeskočím. A poslední, co dneska řeknu, je vlhký vzduch. Vlhký vzduch, my jsme se tomu věnovali celou přednášku v termomechanice, protože to bylo pro nějakou techniku prostředí, pro větrání, klimatizaci a tak dále. To nás jako motoráře tak úplně nezajímá, takže vy v podstatě potřebujete z vlhkého vzduchu znát víceméně vědět, jak vypočítat hustotu nasávaného vzduchu. Jo? to znamená vědět, že vzduch, který se nasává do motoru, je součtem hustoty suchého vzduchu a hustoty přehřáté páry. Že? Dosadíte stavovou rovnici pro suchý vzduch, pro přehřátou páru, po úpravě třeba tady tento vzorec s relativní vlhkostí. A proč to potřebujete vědět? Uvaha. Vlhkost ve vzduchu zvyšuje výkon spalovacího motoru nebo snižuje. Z hlediska termomechaniky, když se na to podíváte, tak vlastně ta pára vám tam ukousne trochu toho kyslíku, že jo? to znamená vlastně tam bude méně kyslíku, takže tam zhoří méně, se vytvoří méně tepla. Takže vlastně čím víc tam budete vlhkosti, tak vlastně tam bude méně kyslíku a tím pádem to bude hůř hořet nebo mín, mín, toho zhoří, takže vlastně velká vlhkost vede k poklesu výkonu, ale ono to tak neplatí úplně, protože při nižších koncentracích té vlhkosti, to znamená, řekněme, do, nějak, do, nějak kolem, do, nějakých 50% relativní vlhkosti nebo do 45%, ta vlhkost pomáhá. A proč? No, to právě otázka proč, protože v těchto rovnicích to samozřejmě tak není, ale z nějakých těch úvah a podrobnějších rozborů vychází, že ten, ta voda pomáhá zaprvé tomu chlazení toho motoru, což je pozitivní, že to schlazuje ten vzduch a pomáhá to jako katalyzátor těm chemickým reakcím, které podporují to hoření. Jo? To znamená, řekněme, mírná vlhkost, jako by ten motor tomu zážehovému motoru pomáhá, a vysoká vlhkost škodí. Ale zejména to platí pro nepřeplňované motory. V okamžiku, jak máte přeplňovaný motor, tak ta vliv té vlhkosti je úplně zanedbatelný, protože tam máte vlastně to stlačení před, tím se ten vzduch ohřeje poměrně na vysokou teplotu, pak se schladí v tom chladiči nebo mezi a co se stane, když schladíte vzduch, tak se tam vysráží ta vlhkost. Že jo? Takže vlastně víceméně to funguje trošku jako sušička, takže v zásadě přeplňované motory už s tou vlhkostí tolik nepracují. Ale rozhodně prostě vliv vlhkostí není možné zanedbat a řešili jsme problémy nějakých vojenských vozidel v Africe, kde to prostě třeba dělalo i desetiprocentní pokles výkonu. Jo? A prostě on, když ten člověk v té Africe si koupí bojové vozidlo a má to mít prostě 400 kW, tak to tam chce mít a jí prostě, jo, ale to má 400 kW tady na zkušebně ve Štemberku, ale bohužel tam někde v Africe to prostě 400 kW nemělo, že jo, prostě. Takže to je právě ukázka té vlhkosti, kdy je potřeba se tím zabývat a třeba ten motor tady v českých podmínkách vytáhnout trošku víc parametry, aby potom to někde jinde mělo jiný vliv. Nebo případně, když Škodovka třeba dělá, dodává vozidla do Ekvádoru, kde jsou výšky, vysoké nadmorské výšky, tak to ta řídící jednotka musí být přeprogramovaná na ty podmínky prostě té nad, vyšší nadmorské výšky a je to tady všechno o té termomechanice. Tak, tady budu příště pokračovat, příští týden ještě bude takový opakování té termomechaniky a pak už budou nové věci.